Vítám vás na startu 296. Vortexu, protože takhle se jmenuje náš vidcast, který si můžete poslechnout a prohlídnout na YouTube, který se jmenuje Vortex, anebo na účtu různých audioslužeb, kde se ten náš účet taky jmenuje Vortex. Prostě Vortex. Tak se jmenuje tenhle pořád. Tak se jmenuje tato místnost. V podstatě to je Vortex tady. My vás tady vítáme v obvyklém složení. Ahoj pánové. Ahoj, ahoj kluci. Ahoj, kluci, ahoj pánové, dobrý den. Ahoj pánové, dobrý den. Pánové. Přesně. Kluci, ahoj. Pardon. Je tady tady Jiří, je taky Jan, a taky Zdeněk, to jsme jak apoštolové. Vidíš, my máme takový jméno Jiří. Jirka. Jan. Jo. Jan, Honza, Zdeněk, Zdeněk. Ne, prostě máš Zdeněk, mi nějaký formálnější Zdeněk. Jméno. Není třeba formálnější Honza? Verze Zdeňka třeba Zdeňák? Ne, není, prostě Zdeněk. To je stejný jako to je Jiří málo. A Jirka. Ne, to, no, ne, ne, právě Zdeněk, Zdeněk, Jiří a Jirka. A Jan a Honza. A proč máš Zdeněk a Zdenda? Protože Zdenda to je už jako něco jako Jiřík, to už je prostě, to je ještě míň, ale prostě my hledáme formálnější verzi tvýho jména. Jiřík je jako Zdeněček, ne? Tak Zdeno. To by byl Jiříček, jako Zdeněček. Je Zdena, ještě mi taky říkají Moravě. Ne jako ta Zdena, ale jako ten Zdena. A nebo Zdeno, slovem voláme. Zdeno, no, to se mi líbí nejvíc. A nebo ještě spíš někde jako u severu mi říkají Zdenko. Ale Zdenko. No je takový jako už slovenský. Mm-hmm. No. Zdeničko bychom ti mohli říkat. A co tvé jméno v různých jazycích? To jsi někdy určitě hledal, ne? Ano, to je... jako no tak jaký všechny jazyky víš, jak se jmenuješ v různých jazycích? Tak třeba v Americe bych byl třeba, nebo v Kanadě byl třeba Sydney, jako je Sydney Crosby. To nevím, já jsem s tou palka v Americe byl a vždycky říkal, že jsi Denik. Denik, no to je pravda. Ono je to sitalštiny, ono je to Sidonius, člověče. A potom Sidonius? To, a no, se to... tak to máme. Jiří, Jan a Sidonius. Konečně, jsme se někam dobrali. Já jsem věděl, že tady existuje ano. Nějaká jako, taková formálnější verze. A dokonce staročeský, tak to jsem byl takový, tak jsem byl Zdík. Sidonius se mi líbí víc. To asi o víkendu během Velikonoc, protože to se skvěle hodí. Ano. Na Velikonoce. Ano. Asi přejmenuji všechny ty profily jako na Vortexu a budeš podepsaný Sidonius a pak to zablokuju, změní hesla, abyste to nemohli měnit, se beru vám ale, práva. Ale bez příjmení, jenom Sidonius. Ne, Sidonius Prince. Dobře, tak jo. Nebo možná Prince Sidonius, ale s malým to. Jako to už ale by bylo takový, jako, to už je trochu klamání zákazníků. Já žádný princ vlastně nejsem v finále. Já jsem takový dark mage, nevím něco prostě. Dobrý, co dneska budeme rozebírat? Věci. Dobře, tak jdeme naplníte. Ne, já na začátek prozradím, že součástí tohoto vidcastu nakonec nebude rozhovor. Jasně. Rozhovor jsme nebrali, ale rozhodli jsme se vlivem nějakých okolností a embark, že ten rozhovor s největší pravděpodobností vyjde samostatně, nebo možná až v dalším vidcastu, ale spíš samostatně, protože kdyby rozhovor, který jsme nabrali a chystali, byl součástí tohohle vidcastu, tak by musel s ohledem nějaký tajný věci, který se rozebírají, musel by být hrozně jako omezený obsahově. Okleštěný. A nebo by to znamenalo, že by vidcast nevyšel v pondělí. Což je takový jako... To by bylo jako blbý. Jako zlomení tradice. A... I když jsou Velikonoce, viď? No. A nebylo by to dokonce ani v úterý. Už se to někdy stalo? Já myslím, že se to nestalo. Já myslím, že buď to vidcast nevyšel vůbec. A nebo možná prostě... někdy na začátku, když jsme to neměli úplně tak napevno, že se možná, třeba nestíhalo a že místo v pondělí to sklouzlo do úterý. Možná, nebo... ale jako už se to tak 280 dílů podle mě nestalo. A v těch zbývajících 16 nebo kolika se to stalo tak jednou nebo dvakrát. Ne, fakt si myslím, že to jako je v pohodě. Tohle je nejlepší rozhodnutí, si myslím. To určitě nejlepší, protože jsme ho učinili. Už jsme ho učinili, přesně. Takže jaký by mohlo být jiný, než to nejlepší. Takže rozhovor tedy nebude součástí, ale dostane to tady v průběhu týdne, takže to je v pořádku. Co témata, pánové? Honzo, co jsi k nám připravil? Co máš za téma? Pověz nám to. Nestyď se. No, co já ten jsem... Rumněnec na tváři? Já jsem dneska nic... Je to zase o té hře s těma botama? A nemyslím... umělou inteligencí ovládané protivníky. Tam už jsme řekli všechno, už jsme to skoro i dohráli na tom streamu. Boots in Bunker. Boots in Bunker. Já to potřebuji přesadit ten název. Ne. Hrál jsem závodní hru. Počkej, ty hraješ závodní hru? Hrál jsem závodní hru, no tak občas. A docela mě bavila, tak jsem si říkal, že to s váma proberu, protože vy jste takový fanoušci Formule 1. Jasně. Já moc ne. A... je to New Star GP? Jasně. Nic, co by super. Naši diváci neznali. Já no, vy jste to i streamovali. Jo. My jsme hráli nějaký to demo. No, tak si přesně, demíčko a prostě někdy prvně jsme o tom psali loni
v červnu nebo tak, tehdy jsem to objevil nějakou, nějakou náhodou, hrozně se mi to zalíbilo a jsem rád, že to jako vypadá i teďka s tím. Mimochodem můžu tady prozradit takovou jeho zajímavost, když je řeč o závodních hrách a Honzo. Přijďte, přijďte, hned jako napadlo, když si řekl Honza, že a závodní hry, že to nehraje často a přitom vtip, třeba já vždycky, nebo ne, úplně po každý, že bych si vybavil tohle, a když se tak jako zaspomínám na dětství, na ty časy, kdy jsem si třeba listoval GameStarem, tak si právě vzpomínám a taky jsem to Honzovi připomínal a pak ti řeknu, jak mi rozbil jako moje vzpomínky. Jo. Jak když recenzoval Honza Need for Speed, tak to bylo zrovna číslo, které vyšlo, myslím, někdy v létě, protože jsem to četl na táboře, nebo jestli jsem si to tam vzal, nebo něco. Ale jo, on jako... tam měl takový jako boxíček, jo, a ten já jsem si vždycky prolistal, přišel mi to hrozně jako vtipný a takový jako nápaditý. Jo. Jsem si říkal, jak to ten Honza Modrák vymyslel, jo, že tam bylo, že jako popíjí během toho hraní a měří se jednotlivý čas, jestli se zlepšuje nebo zhoršuje vlivem toho alkoholu. Jo. A po letech mu to říkám, já nevím, prostě o nějakých... 20 let později, jsem možná o něco víc, jo, mu to říkám a on mi řekne, jo, já to vím, no, to já jsem od někud ukradl z německého GameStaru nebo tak. Říkám, fakt, jo. No tu ideu, ale jako samozřejmě jsem to natočil. No to já vím, že si neukradl ty fotky tam odsaď a svoji fotku, no to je mi jasný, že tu ideu, to jsem pochopil, no to tím to nezlepšuješ. To jako ten... Ty jo, to no jo, no to se dá nic dělat. Já ho chtěl pochválit. Já jsem na tohle byl expert. Jakože prostě můj formující moment. A on to dělá pořád, jo. On nedá se mu chválit, když jsme tady měli nějaký ten profil, jak jsem vám ukazoval ty vaše starší články, tak on měl v nějakém tom Diskmagu ten profil i software. Nevím, jestli to vybavujete. Jo. Nevím, jestli to bylo v Pařeništi, nebo kde to bylo? Kam si psal? No. No prostě profil i software. A mu ještě tady říkám, že to bylo natočený i, takže to si může někdo klidně dohledat. Podívej tady Honzo, jak jsi to krásně otevřel, když si jedete z dálnice, prostě v Texasu, tamhle. A říkám, to je dobrý, jako vyzrálý, veď, na to, jak jsi byl mladý. A jo, to já jsem asi obsal z Edge. Cokoliv najdeš od Modráka v 90. letech, v 0. letech, a je to dobrý? Dneška, a zdá se ti to dobrý, tak jsem tu ideu někde ukradl. Dobře, tak já jsem prostě... Na tomhle je jako moje celá existence založená, že mám jako dobrý přehled, dokážu prostě odhalit, když je něco dobrý a použiju to. Skvělý, to je prostě vynikající. Sorry, takhle to je. Dobrý umělci kopírujou ty nejlepší kradou. Já si pamatuju. Děkuju, tak to řekl za mě. No ale to jsem tě chtěl pochválit. Jo, děkuju. Jako, že jsem chtěl vypíknout, že zloží si dobrý. Je fakt, že jsme to pak otestovali, ten Need for Speedy, tam byly vlastně v obrázky jednotlivý, kdy jsme nejdřív to zkusili to kolo, já nevím, na zastřízliva, pak ano. Po dvou pivech, ano. Pak jsem tam dal dokonce nějaký panáky a tam bylo, jestli si dobře pamatuju, jo, nevím, no, že tam bylo jako, že jsem se zhoršoval. Ne, že jsem se chvilku zlepšoval. Chvíli se zlepšoval, no, tak nějaký... to ale protože jsi to jel znovu a znovu, že jo? A pak už ten alkohol působil. A pak už tak, to bylo moc. Ne, to hledá? Ne, já jsem nehledal úplně něco jiného, já jsem nehledal, že jako podobnou jako z tábora. Historku, nebo? Jako jsem přišel strašně nápaditý. Ano. Tak to byla recenze na Steel Panthers World at War v Levelu od Michala Rybky a tam měl prostě takový jako komiks udělaný, nebo prostě takový jako strip, jenom prostě tři nějaký obrázky z té hry a k tomu měl prostě napsáno jako Čecho-Němčinou. Něco jako, že nějaký Němec prostě mluví a to mi přišlo nápaditý, jo, že tam jako mixoval ty český a ty německý slovíčka prostě do toho, jakože Amerikan Schweinenhund nerozumí ničemu jinému než prostě krík, jo, a takovýhle prostě nějaký, už to úplně nepamatuju, a to jsem taky čet na táboře, během nějaký hlídky, tak to si pamatuju, to asociace z tábora, jsem měl ten level. To ještě měl takovou tu broušenou obálku, bylo to takových těch jako prostě opravdu... Jako pořádný špalek, že si tím špalek, zabil i komára, když náhodou ti sedl na polštář. A má tím hřbetem štípat třísky, to bylo fakt dobrý. To skoro nikdy nemělo. No. No, ty máš něco o jinými oblíbený hře, že? Ano, o aréně. No, o aréně. Bude se mluvit o aréně. No, a nebo to Quake 3 Arena, ty vole, ne. Ale bude to The Elder Scrolls Arena. Protože 25. března to bylo 30 let od vydání Elder Scrolls Arena, to znamená prvního dílu téhle série, to znamená od startu. Arena, jo. Můžu, teď nevtipkuju, nebo to jenom fakt se ptám, autenticky se ptám, Arena se to čte. The Elder Scrolls Arena. Já jsem úplně zase, celý život to čtu jinak, Arena, že jo? Arena to čteme asi všichni. Já myslím, že jako do určitýho věku, než jsem se naučil anglicky, tak by mě ani nenapadlo tomu říkat Arena, ale možná Arena, no. Jako můžeme tomu říkat Arena, když jsme tady takový. A Češi, ne? Tak ne. Za to nestejte. Ale já se rád něco naučím na starý kolena tady, že jo, vždycky. Prosím tě, ve streamu si chtěl doplňovat fuel a teď... Já to slyšel, v tu chvíli mě vypadlo sluchátko z ucha. Já jsem to slyšel. Ale já jsem nedal, co mi řekl, abych ho právě neradil, že jo? No, já tady taky říkám, mám dát retry. Retry, přesně, canzel. Dáme tam canzel. Fuel.
Fuel. Fuel je dobrý. No takže, takže Arena klidně, že? Best, prostě, tohle nejhyny s náma, mimo pro vaší generací, jako tyhle ty super termíny. Ale mě se to strašně jako líbí. No mě to líbí, taky strašně. Jasně, mě se to taky přirostomí, ale říkám si, že když už mě to někdo jako vysvětlí, tak už bych to mohl jako umět. Ale je... A ty to pak zapomeneš? No já to zapomeneš. Ale víš, co mě napadlo několikrát, já totiž tyhle blbosti jako taky říkám, a nejen sám sobě v hlavě, ale se Zdeňkem, když mluvím, ne nutně třeba v novinkovém Sounu, se snažím aspoň trochu ovládat, i když ne vždycky to klapne, ale tady jako klidně, kdybychom se bavili, no jak jsem dal retry, ale máte aspoň v hlavě takový ten jako neviditelný přepínač, který vám umožní ty nesmysly neříkat, když s někým mluvíte v angličtině při tom rozhovoru, protože tam úplně. Myslím, že se jako celkem ovládá, ne, že by to teda byla nějaká jako bomba, ale jako... No to je úplně nejhorší samozřejmě varianta, že říkáš prostě s někým fuel, mluvíš. Prostě. Myslíš teď, jako když děláš rozhovor s někým... No, nebo se prostě bavíš, ani to nemusí rozhovor. To je jako noční můra, že jo, protože prostě jako já... Vím, že ty chyby dělám, ale zase na druhou stranu... No ale Američani... že spousta lidí to má tak, že jako vlastně tam to jako podvědomě řekneš správně. Tam jsi přece neřekl v rozhovoru prostě, nebo když bys s někým bavil prostě jako, jak doplňuješ fuel. Asi bych to řekl, no. Řekl, no tak dobře. Sorry, no, jako vy... jo, ale to je ne, jako, tak já možná taky... A i teď, když mě opravil, tak já prostě budu se dělat, budu prostě v tom rozhovoru, budu to s ním, se s ním, no. Prostě řeknu znova. Ale jo, teď, hele, to, má, to není jo, žádná legrace. Váš amici, no. Že jako Američani, bych řekl docela jako velkorysí, aspoň teda lidi, se kterými já jsem kdy jako mluvil, nebo kde jsem byl účasten nějakých rozhovorů, tak jsou jako velkorysí k tomu, že prostě se celý svět snaží mluvit jejich jazykem a ne vždycky to jde třeba dobře. To bude tím, že to není jejich jazyk, takže... No, dobře, ty tak to... jako... Jasně, ne, jakože prostě jazyk. Ty mají co si vyskakovat. No dobře, ale jako, tak je to jejich úřední jazyk a mluví tak. Hele, jestli se jim to nelíbí, úplně klidně, si můžou naučit česky nebo jakýkoliv jiný jazyk. My tam jezdíme a jsme vůbec ochotní. No právě. Jako ochotní a oni jsou, se a oni něco málo naučit. A oni jsou v pohodě a prostě takže spoustu. Ta malá schovývavost na jejich straně no, podle mě jako vlastně ještě, na městě. Ale já mám vlastně můžu takovou jako vzpomínku. A je to tady. To bylo na Pankráci ještě v centrále EA. Na Pankráci. Když tady ještě EA měla tu. A teď v kterém díle je ta, v kterém díle Need for Speed, pardon, v kterém díle Need for Speed je ta modelka Maggie Q? Vůbec nevím. Já vím, že jsem na Pankráci taková... byl hrát preview verzi Hot Pursuit, ale tam to určitě není. No to ne, no prostě v některém z těch dílů. Jste tam byl kvůli tomu nějak? Nevím. A já jsem tam byl a dělal jsem mi rozhovor. S ní? Ne s ní, ale s nějakým z vývojářů. A teď prostě, jako dneska, když vidím to jméno napsaný, tak přesně, ten přepínač té hlavy, prostě Maggie Q, to je úplně jako prostě, jako no-brainer, jo, prostě úplně něco, na čem přemyslím. Ty vole, já nevím, kolik mě bylo, jestli mě bylo prostě kolem 18, 20 let něco a dělal jsem prostě v angličtině rozhovor s nějakým vývojářem a já jsem se chtěl jako zeptat, jako co je vedlo k tomu, že jako prostě jako zvolili tuhle jako modelku prostě pro tu jako hlavní postavu tam nebo prostě pro tu postavu, která tam vypráví ten příběh. Ty vole, já jsem se vás tak 8krát ptal na to mé, nebo prostě ne, jako, že jsem mu pokládal tu otázku a vždycky why did you choose Magic V? úplně ty vole takhle, a už to bylo takový blbý. A on jako, sorry, what? I mean the main actress, you mean Maggie Q? Yes, this chick, yes. Jo, prostě, že jako, no, tak asi tak, no. To bylo fakt jako hodně blbý. A to se nahrávalo? Já jsem to nahrával. No, ale jo, to bylo jenom soukromě, nikam nikdy nedostal. To se nevysílalo ani na Mars. Ne, to nešlo ani na Mars. To bylo ještě předtím ta doba v tomhle taková milosrdná. Taková, jakože chlapi ten rozhovor se prostě pokadil, nevím, jak jsem to nahrával, ten zvuk je úplně pojistelý, fakt sorry. Ale videa mám, pohodě, rád se to, jdu preview napsat. Takže jo, no, to bylo jaký trapný. No, protože já jsem vlastně chtěl ještě reagovat, to je ještě vlastně horší varianta. Nejenom, že děláš rozhovor s tím Angličanem nebo Američanem, tak to už jako vlastně mi jedno, on mě rozumí, jako vlastně odpoví mi v pohodě. Ale když ho jako natáčíš. A máš ho teda někam jako ještě jako zveřejnit ho třeba jako prostě video už, nebo podcast, tak to už to, jako, to musíš ovládat, to už blbý, ten jazyk no, aspoň na té úrovni, aby nebyl úplně zašaškán. No protože jako ono samozřejmě se tam pak objeví nějakých lidí, kteří to umějí líp než ty a samozřejmě si to jako smlsnou nad tím. No. Ale jo, ale tak to je vlastně, stane, no, to je vlastně dobrý, jako pořád. Všechno. Tak já to vím, že to neumím, tak fuel. Takže zpátky arena. Teda k tomu tématu. Arena. A zase jo, The Elder Scrolls Arena. Kdo nám, nebo Arena, kdo nám to psal, že jo, zase prostě nikdy nedávno, to už možná bude pár let. Jako. A proč tam je jako The Elder Scrolls? Proč tam je The Elder Scrolls? To je další věc, že jo, prostě, no to je jedno. No prostě The Elder Scrolls kvůli tomu jste dobře vyštovoval. Budeme se povídat o té hře a sebral jsem pár nějakých takových jako zajímavých, místy trochu humorných faktů, taková jako trivia. No, ten fun fact je, že hra vyšla, když ti bylo 6 let.
Jasně, 94, mi 6 let. Ano. A teď tady o 30, o 30 let později. O tom tady budu povídat. Ano, to se docela jednoduše počítá. Když mi bylo 6 let, když to vyšlo, tak teď je mě 36, tak o 30 let dobrá, později. Přesně. To no. Zvědavý, takže, no, ale jako, no, uvidíte, prostě je to pár takových. Jo, a jako, fun fact teda, Quake 3 Arena, Quake 3 Arena 20, to bude asi 25 až, let, až, tak no, na konci roku, někdy v říjnu, listopadu. To vychází na říjnu, listopadu? No, myslím, že to tak bylo. Mimochodem vyšlo asi 14 dní od Unrealu. No, tournamentu. Tak to zvolím Jirka, protože to má rád a dneska to dokonce zmiňoval ve videu. Že jo? Jo. Co jsi říkal? Že máš rád původní Unreal. No, to jsem říkal. No, jasně. To jo, ten miluju, no. To jasně, mohli bychom si tady dát ve streamu Morpheus. No tak to je snad jistý, ne? Hele, jako... Ty? Jako než Quake 3? No. Jo, to je ale velmi těžká. No, asi Quake 3 bych volil, člověče. No, spíš než Unreal. Ale je to teda jako Unreal Tournament, ale je to teda jako v těsném závěsu. Jako ve velmi těsném závěsu. To už je jedno, jaký je to závěs. Ale volil bych Quake 3 Arenu, no. Jirko, promiň. To je v pohodě. Tak já jsem totiž... Zdeněk řekl, že by volil, ale stejně víš, že Unreal Tournament je lepší. Já jsem kromě tomu, teda tý základní zbraně, jo, to samozřejmě to je tajná prd. Hele, já jsem k tomu původnímu Unreal Tournamentu na PCčku, já jsem k tomu našel cestu až jako mnohem později, až po Quake 3 Aréně vlastně. No, tak to už není on. To jsem se hrát demíčko, který mělo jenom pro 3D FX karty. No, to já jsem nehrál. Já jsem hrál pak jako, jo, až mnohem později, po vydání téhle hry, až po éře Quake 3 Arény a tak dále, tak pak jsem začal hrát prostě s někým z naší komunity na Direct Connect +. Jo, naší prostě peer-to-peer komunity, když jsme si tam půjčovali data, tak jsme hráli prostě Unreal Tournament a to bylo super. To se mi líbilo. To jsem hrál hodně pak, no. Takže jako, hezký. Mně se to neklešlo do sebe. Prostě jsem si užil hodně jednu a pak jsem si užil jo, hodně. Jo, tak to já jsem se taky tím necítil nějak jako frustrovaný, že jsou tady dvě dobrý hry naraz. No, tak se pak někdy dáme. Poměříme pindury. Yes. No a tvoje téma, to jsme už říkali. To už jsem říkal, jo. Jirka neříkal. Máš ne, my jsme tak se dohodli, že já jsem s tebou hrál Boots in Bunker a Zdeněk připravoval. Jo. Přesně. A na konci bude Myšmaš. Bude jo. Jo, asi jo. Tak jo. Viděl jsem už dva díly Metody Markovič. Hezky. Hojer. Tak ten první si viděl už minule, tak se viděl druhý. Tak jsem viděl ten druhý díl. Super, tyhle za měsíc. Dobrý, OK. Ten výstav je takový vyčerpávající, ale dobrý, v pořádku. Velká paráda, tak jdeme na první téma. Jako první jsme vybrali... Co to jim řekl? Tak promiň, tak... Tak no, pokračuj, no, pořádku. Já jsem chtěl říct, že tam bude něco říkat o Quake 3 Aréně. No dítě, tak to říkej, to už jedem, to už jo, to je ono, to použijem. No já vím, že to točí, kola se točí, prostě chyby jsou vidět, budou tam samozřejmě... A teď pojď teda uvést, co jsi chtěl uvést. Arena, Zdeňku. Quake 3 Arena. The Elder Scrolls Arena. V novinkovém souhrnu, myslím ve středu to bylo, minulý týden, možná už pondělí, jsme mluvili o tom, že série Elder Scrolls, nebo The Elder Scrolls oslavila těch 30 let, 25. března, protože v tenhle ten den, v roce 94, vyšla The Elder Scrolls Arena, první díl, pak následovala Daggerfall, pak následovala Morrowind, Oblivion, Skyrim a chystá se šestý díl. Já si furt myslím, že to je jako zajímavý milník, nebo jako úctyhodný milník, vzhledem k tomu, těch 30 let, že ta série je pořád jako živá. Jo, jsou tady určitě série, které prostě vycházely dlouhý roky, ale už třeba vůbec jako nejsou. Jo. Dneska jsme se třeba bavili o té Ultimě, která prostě jo, fakt hodně dlouho, taky patří k takovým jako zásadním RPGčkům prostě videoherní historie, ale pak zmizely. A sice těch dílů tady nebylo tolik, jo, opravdu trvají ten vývoj čím dál tím delší dobu, ale pořád je to jako v povědomí hráčů, možná díky tomu Skyrimu, který teda jako je neskutečně dlouhý i ve smyslu toho životního cyklu, furt prodlužování skrz to, kam se prostě dostal a na čem jde hrát, ale furt si myslím, že to jako hráči aktivně vnímají jako přední značku RPGčko a to je si myslím kredit, který jako si zasluhuje tato série určitě mít. No, jak jsem říkal v tom úvodu, já jsem prostě sebral pár takových jako zajímavých věcí, pokud jste fanoušci, tak to pravděpodobně budete vědět z nějaký části. Nevím jak vy, Jirka fantasy hry moc nehraje, takže Elder Scrolls asi pro něj není úplně. No, tohle jsem třeba hrál nebo zkoušel, ale jako rozhodně si nemyslím, že jsem nějaký znalec nebo pamětník, že bych jako byl schopen odpovídat na tvý nějaký jako zajímavosti, takže nebudu vědět určitě. Co ty, Honzo? Nehrál jsem. Ty jsi nehrál Arenu nikdy, jakože si ani nespustil. Neskoušel nikdy. Jsi to? Neskoušel, tak ono to bylo strašně dlouho nehratelný, že jo? Nebo to no jasně, to taky jako... se povíme, no, jakože od začátku bylo zabagovaný a fakt skutečně vycházely peče pro to, jako prostě, a to aby to... byla věc, že jo, jak jsme se tady nedávali v nějakým prémiovým videu, jak dřív hry vycházely v lepším stavu obvykle, ale ne úplně všechny a to mohl být problém třeba tomu, jako no, v téhle době. Přesně tak. No tak jo, jsem zvědavý. No dobrý, tak pojďme teda na to. Ale vlastně teda, když se u toho, tak se chci zeptat, ty jsi to teda hrál jako už tehdy, když to vyšlo? Ne, hele, vůbec. Já prostě, moje první vzpomínka na Elder Scrolls je Daggerfall. A
pojí se to i s tím, že ten jsem hrál možná tak kolem toho 8. roku svého života. Jako opravdu jako skoro za čerstva, bych řekl. Ale problém byl ten, že já jsem až tak do 17 nebo 18 let netušil, že jsem hrál tehdy na počítači mýho strejdy Michala, že jsem hrál Daggerfall. Já jsem vůbec nevěděl, že to je nějaký Elder Scrolls. Přitom v té době už byl možná, no Morrowind určitě, a Oblivion možná vycházel. A teprve pak jsem si uvědomil, že to, co jsem tam hrál, to, co jsem tam nebyl schopný pořádně vymotat z toho dungeonu, že to byl ten Daggerfall, že to byl Elder Scrolls. Takže to je moje jako první vzpomínka. A pak, a to je tak, já nevím, období 2010, něco takového, 11, vím, že to bylo už po té době, co jsem se vrátil ze Švédska, že to bylo 2011 a později, tak jsem se ke všem těm hrám jako dostal a všechny jsem si chtěl odehrát do nějaký míry a věnoval jsem jim čas. Férově musím říct, že jsem Arenu nikdy nedohrál. Prostě, jo, strávil jsem v ní, já nevím, jako x hodin, ale jako nedošel jsem na konec. Daggerfall jsem dohrál, Morrowind jsem dohrál, Oblivion jsem dohrál, Skyrim jsem dohrál. Jo, takže v tomhle ohledu nejsem nějaký mega hyper fanoušek, protože jsem se nikdy o ten svět dál moc extra nezajímal a třeba Morrowind jsem tak jako prolítnul, ten lore mě moc jako nebral. Mě teda paradoxně jako prostředí Morrowindu vlastně jako moc nebaví. Jo, moc se mi jako vlastně nelíbí, já mám rád vlastně jako střed té říše. Oblivion je prostě pro mě asi jako kulisama ten nejzajímavější, jo, ani ten jako severský Skyrim mě vlastně tolik jako nebral. Ale to je jedno, to prostě není o tom. Každopádně, pojďme k té aréně. Taková věc, která se, bych řekl, docela ví, je to, že to vlastně původně nemělo být žádný RPGčko a že ten název Arena je vlastně jako nesprávný a vlastně vůbec už pak neměl odpovídat tomu, co pod rukama lidí v Bethesdě a taky nutno říct Bethesdě, co by v relativně malým studiu, ne tak proslaveným a ne tak jistým jako teď, tak co tam vlastně vznikalo. Arena odkazovala na to, co to mělo být původně. Vy jste měli se starat o gladiátory de facto a po tom světě, po tom Tamrielu, který teda jako už v loru byl prostě zakotvený, tak jste měli prostě objíždět turnaje v arénách a bojovat. A vlastně ty RPG prvky, které tam přišly až poté, měla to být akční hra, ty RPG prvky, které tam přišly až poté, tak vlastně přišly v průběhu toho vývoje tak trochu na popud jednotlivých členů toho týmu a vlastně jako spíš pro zábavu. Jo, všechno to začalo nějakýma dungeonama, prostě odbočky od toho jako hlavního dění, jo, něco tam jako najít, prostě zabojovat si ne v aréně, ale prostě nějakých dungeonech, ale pak se tam prostě nalepovaly nějaké věci, jako už fakt takový ty klasický RPGčkový prvky, jako nějaký staty tvoje, ability a tak dál. A pozvolna se to vlastně začalo jako přetvářet v RPGčko a jediné, co zůstalo, pak byl ten název, Arena. A to samozřejmě jako... Možná i ten obal, ne? Ten taky dost odkazuje k nějakým gladiátorským soubojům. Jasně, nebo... ta paní, jasně. Možná. No určitě. Takže vlastně ten název zůstal a zůstal z toho důvodu, že vlastně, když už se to začalo měnit v průběhu toho vývoje, tak už to vlastně jako i tak, jak se hry vyvíjely, že jo, to prostě byla jako kratší doba než teď x let a přistupovalo se k tomu jinak, tak oni už dopředu měli třeba vytištěný prostě různý věci marketingový, kde už prostě byl ten název Arena napsaný a prostě už to jako nechtěli měnit a prostě ten materiál už byl jako k dispozici, takže jako přemýšleli, jak to udělají v té hře, aby to prostě mohla být arena, ale vlastně to jako není arena. A tím se dostávám k tomu druhému bodu, že vlastně tam mu dali ten nadtitul, nebo prostě ten hlavní titul The Elder Scrolls, což ale vlastně jako vůbec nic neznamenalo v té době. Mm-hmm. To bylo jenom něco, s čím přišel jeden z vývářů, Vijay Laxman. Ten je vlastně jako autorem názvu týhletý série a jim jako přiznaným autorem. A on prostě s tím přišel, protože mu to přišlo cool. A to bylo celý. Jo, a prostě pak byli schopni to samozřejmě v té hře představit před tu arénu a byl to The Elder Scrolls Arena. A až později, až vlastně v Daggerfallu, ale víc v Morrowindu, se jako díky těm knihám a možnostem si prostě přečíst o tom světě něco, tak vlastně to jako teprve pak začalo dávat nějaký smysl, ten Elder Scrolls, ale vlastně vůbec to na začátku nemělo žádný jako nějaký jako záměr a význam. Prostě jenom jak to vyřešit, abychom tady nepřišli kolize prostě s názvem, který už je ukotvený, někde zapsaný, jo, už se prostě tiskly nějaký marketingový materiály a prostě už to nešlo změnit. Ta samotná hra, i kvůli tomu, že se měnila, respektive, že to zaměření prostě se stáčilo z akční hry na nějaký RPGčko, tak měla i určitý jako problémy ve smyslu toho vývoje a stihnutí nějakého termínu. Oni původně cílili už na Vánoce 93, což ale nestihli, právě i kvůli těm změnám, který tedy tam prováděli v té hře. Takže nakonec to byl až březen 94. A zatímco dneska bychom asi řekli, že březen není úplně blbej termín, že to jako ještě furt jde, byť samozřejmě to může být v kolizích s ukončováním finančního roku a tak dále, ale prostě březen furt není jako dobrý termín. A v té době, alespoň tak jako jak jsem to vyčet z jednoho z rozhovorů, dobového rozhovoru někdy v roce 2001, tak
to prostě bylo považované za úplně jako mrtvý období roku, jakože jako tam ani pes neštěkne a že to bylo jako fakt jako blbý, že kvůli tomu obalu, který ty jsi tady zmínil, a vlastně se ho tady můžeme klidně ještě najít. On je vlastně takový pikantní. No právě, on je trochu pikantní. Dneska by takovýhle obal a takovou spoře oděnou dívku přesně v mikrobikinách asi marketingový oddělení nepustilo. Ven. Jasně, přesně. Jako dívky ve velice spoře. V titěrných plavečkách. Tak, přesně, v titěrných plavečkách. Je tak minimální prostor k představivosti. Sice můžou, ano, jitřit určitou představivost, takovou jako fantaskní představivost, co by jako šlo všechno možného dělat. Ona teda jako na rozdíl od toho Barbara vzadu, že jako opravdu by asi na tom bojišti jako neuspěla příliš, protože to stačí málo a prostě by krvácela a bylo by to špatný. Tak my se takhle můžeme nad tím jako bavit a usmívat, jak to prostě bylo dřív, ale skutečnost byla taková, že ne všem distributorům se to jako zamlouvalo. No, to a líbilo. Představit, no. Oddělení hry hrama, často prodávali mezi hračkama. Přesně, oddělení s hrama, já jsem říkal, s hračkama, něco takového působilo nepatřičně. Trošku. A někteří z těch distributorů a kamenní prodejci a tak dále to prostě nechtěli. Takže vlastně tím jako ještě přispívali k tomu, že jednak v březnu a jednak se to nechtělo moc prodávat. Takže trochu podpultovka, nevystavený. Spíš vlastně jako problém byl v tom, že jako Bethesda myslela, že to jako pojede, ale ono to vůbec nejelo. A trvalo relativně dlouho, než se díky, dejme tomu, díky nějakému, jak je to word of mouth, jak se to říká česky, no? Teď jsem úplně z Ameriky. Šuškanda. Díky šuškandě. Ještě máme, to je paráda, to je krásný, hezký, takový pěkný slovo. Tak díky té šuškandě mezi hráči, kteří si to jako zahráli. Ano, přesně. Si to zahráli a povídali si mezi sebou o tom, co to je za hru a jako co nabízí a jak se hraje, tak jako díky tomu se to začalo tak jako prodávat. Taky navíc, že jo, a to Honza určitě potvrdí, protože tu dobu částečně pamatuje, ty recenze nepřicházely. No, částečně už to zapomněl. Jak částečně pamatuje? Protože to s částečně už to zapomněl, že jo, prostě. To jsem pochopil, jak to myslel, ale prostě jako myslíš, že jsem to částečně zapomněl, ty vole. Ty recenze. Ne, ale Zdeněk myslel, že aspoň něco si pamatuješ, kdybych to to jsem pochopil, já, tak jasně, nemusíš já to vysvětlovat, jak to myslel. Ale já jsem myslel, jako, že Zdeněk ti tě přiznal, že aspoň něco si pamatuješ, kdybych to potom vyprávěl já, tak jsi se udělal úplnýho senilu, že jo? Přesně. Takže mi dáš, doufám, za pravdu, že ne všechny recenze na všechny hry vycházely prostě tištěný časopise v ten měsíc, kdy ty hry vycházely. Jo? Mnohdy trvalo, že prostě třeba po měsíci, dvou, třech. To taky často vycházelo o měsíc dřív. Dobře, protože se nikdy trochu nepovedlo, to chápu. Ale prostě trvalo nějakou dobu, než si hráči mezi sebou řekli, že to je dobrá hra, než se objevily recenze v nějakým větším množství, který to spravedlivě ohodnotili, bez ohledu na to, jestli na obálce je prostě spořeoděná dívka či nikoliv. Nakonec ty dobré recenze přišly, nakonec to prodávat začalo a nakonec ta série jako ostartovala správně, ale bylo to jako těžký. A těžký to bylo i proto, já tady musím přesunout, protože jsem se blbě tady seřadil. Těžký to bylo i proto pro vývojáře, protože jim se jiní vývojáři, těm lidem z Bethesdy, smáli, že chtějí dělat RPGčka. Že na to nemají. Protože, jak už jsem naznačil, Bethesda není jako od jakživa prostě x set hlavý studio. Oni dělali sportovní hry, licencované hry s Terminátorem, ale prostě nedělali RPGčka. Oni udělali ten Gridiron, že? No, ten americký fotbal, no, který mimochodem ještě navíc někomu na půl štípli. No, přesně. Takže jako oni neměli jako pověst skvělých vypravěčů a autorů prostě RPGček, her na hrdiny, jako mají dneska. Byť se můžeme bavit o nějakých chybách, ale k tomu se taky dostane. Takže se jim jako lidi smáli. A dokonce to byli třeba lidi ze Sirtechu, že? Autoři Wizardry, který prostě jako se jim normálně vysmívali, údajně teda. No tak vidíš, tak to skončíš, jak začneš. Na začátku se ti smíjí, že to ještě neumíš, a pak na konci lidi říkají, no vy už to taky neumíte. A Wizardry je vlastně jedna z dalších těch sérií, která tady taky už s náma není, přesně. Takže to byla jako velká skepse, která zavládla u vývojářů právě kvůli tomu, že se to neprodávalo, že to byl březen, ale nakonec teda to bylo dobrý a nakonec to teda jako odstartovalo. Já se vrátím teda zpátky chronologicky, Elder Scrolls Insomnia, to jsem říkal, že to později taky. Co je taky veřejně známý, bych řekl, asi jedna z nejznámějších věcí, je skutečnost, že Elder Scrolls Arena má pravděpodobně, ale asi ne pravděpodobně, skutečně největší herní svět ze všech videoher. Protože ten postup, který výváři v Bethesdě zvolili, to znamená automatický nebo náhodný generování toho prostředí vlastně takřka do nekonečna až do pádu počítače, což se stávalo, protože to prostě ten počítač jako nezvlád, tak díky tomu se to dá dopočítat přibližně na 15 milionů čtverečních kilometrů. A to prostě jako nejde překonat. Ale
ten jako svět je prázdnej. Jo? Pokud člověk nepočítá věci jako No Man's Sky zase, nebo prostě, nebo já nevím, možná, no, nebo Minecraft, nevím, jestli je to dobrý. Minecraft možná ne, ten má, myslím, taky svoje obrazení jako do nějakého výpočtu. Já vím, jako, že často vychází při těch srovnáních těch mapách, že to uvádí, jak říkáš ty, jenom jsem myslel, jako, že kdyby se to s nějakýma procedurálně generovanýma možná věcma. Asi by se to dalo už v dnešní době nějak jako s něčím srovnávat, nebo to, ale prostě dlouho to platilo za skutečně tu jako největší herní plochu, ale bylo taky jako šidítko, samozřejmě, jo? Protože prostě a to byl tam byly nějaký mapy na to, ty? Ano, to, mapy, to je procedurálně generovaný. Ano, teda? Pozor, ty máš jako základní mapu toho světa. Okay. Tam vidíš ty jednotlivé body a to jsou vlastně ty body, díky kterým se můžeš jako přesouvat na ty jednotlivé části. On to vlastně není open world, jo, jako ačkoliv se, jo, my se k tomu dostaneme. Mm-hmm. Tam jde o to, že prostě ty, když seš ve městě a vylezeš fyzicky z toho města, tak kolem toho města se generuje příroda. Jo. A generuje se do nekonečna. A furt. Ty nejsi schopnej dojít, jako i kdyby si nabral správný směr a tím směrem šel a viděl, že na mapě tím směrem je město nebo nějaký dungeon, tak tam nedojdeš. Hmm. Protože prostě to tak není udělaný. Ty musíš jít mapu, fast travel a musíš si tam odfast travelovat do toho. A tímhle tím způsobem prostě je to jako vybudovaný, vystavený, tímhle tím způsobem se nafukuje to prostředí, kterého můžeš dosáhnout, jo? Ale jako není to open world, což je prostě paradoxní a zvláštní. No tak vidíš, tak to bylo lepší než ve Starfieldu. No, to částečně vlastně, jo, ne, to je pravda. Ne, jako forek, že jo. No a s tímhle s tím vlastně, já už jsem tak trochu jako naznačil, se vlastně pojí taková jako urbanová legenda, to znamená taková jako fábička, která prostě jako mezi hráčima nějakou dobu fakt jako bujela. Že tam něco je schované. Přesvědčení bylo takový, že to jde. Aha. Že prostě jde z města do města dojít pěšky bez toho fast travelu, ale prostě to nejde. Technologicky tak není postavené, že to nejde. Ale mezi hráčima to jako dlouho bylo, takže to a spoustu lidí to asi i zkoušelo a myslím, že z toho měli jako bolení hlavy trochu, protože prostě furt ne a ne dojít kam potřebuju. Takže to je taky taková docela vtipná věc. Hra byla, ne, pardon, po vydání to nešlo dohrát. To je další bod, který tady mám takový napsaný. Tím se dostáváme k těm chybám, které ty si naznačil a možná i k něčemu, co se s tou Bethesdou táhne až do dneška. Trošku jízlivě, trošku ironicky, ale prostě hry od Bethesdy, asi možná tím, jak jsou vybudovaný, jak jsou velký a tak dál, tak prostě jsou často zatěžkaný nějakýma chybama, bylo to vidět třeba i u toho Starfieldu ostatně, ale ono to opravdu začalo už u té arény. Některé věci tam skoro zabraňovaly tu hru dohrát. Mm-hmm. Bylo to třeba spawnování nepřátel v dungeonech, který ti vlastně znemožňovali obejít ty nepřátelé, jo, protože buď to nešlo zabít, anebo se tam prostě naspawnovali v nějakou chvíli, když jsi něco plnil, nebo se něco otevíralo a prostě si jako nemohl projít. Jo. Nebo třeba když jsi neměl v ruce zbraň a bouchnul si rukou, tak ta hra většinou spadla. Jo. A to je jako to jsou jo takovýhle jako různé věci. Vycházely peče, které jako se museli distribuovat prostě přes obchody a přes jako diskety, protože prostě nebylo jako možný. Musel být dost drahý teda. To asi bylo docela drahý, ale ty peče nakonec vyšly, samozřejmě vycházely i opečovaný pak verze té hry. Jasně, jako takový, to je logický a to bylo asi jako častější, ale prostě postupně teda tu hru opravili do té míry, že hrát jde. Takže dneska, kdybyste se chtěli zahrát tu hru, tak to můžete a to je vlastně jako můj takový poslední bod, který tam byl, ale já jich ještě mám pár, takže já to vezmu klidně na přeskáčku. Dneska, když si tu hru chcete zahrát, tak ta hra je ve stavu, ve kterým je jako funkční a hratelná. Jo? Takže to, co najdete prostě na různých sajtách, třeba přímo v prohlížeči, to, co si můžete zdarma stáhnout ze stránek Elder Scrolls, protože Arena i Daggerfall jsou uvolněný jako freeware, jako free to play, prostě freeware hra, tak to jsou samozřejmě už ty opravené verze, které jako dohráde, takže na tyhle chyby už tam nejde narazit. Přesto ta hra i s těma opravama je dost těžká. Těžká v tom, že prostě jako nekompromisní v těch soubojích, jo, nějaký level scaling nebo prostě vůbec jako nějaký odhadování množství nepřátel, který by se mělo nasponovat někde v nějakém dungeonu, je takový jako dost jako shaky a je to hodně na náhodu, jo. Takže opravdu se může stávat, že vás prostě někdo setne někde, kde vůbec byste ani nečekali, že se může něco stát a vracíte se samozřejmě nějakým uloženým pozicím a tak dál, ale jako těžký to je. A pojí se s tím taková docela jako vtipná věc. Hráčům, nováčkům to bylo zabrat nepochybně, ale i vývojáři, sami vývojáři, kteří na tom pracovali, tak s tím měli problém. Ken Rolston, jeden z vývojářů a později lead designer Morrowindu, tak v rozhovoru pro oficiální web Elder Scrolls v roce 2008 řekl, že arenu rozehrál asi 20krát, ale vždycky se dokázal dostat tak maximálně za první dungeon a pak tam prostě umřel v té divočině, když šel jako do města někam nebo něco. Takže i jako pro něj to asi bylo dost obtížný. Co je pro mě šokující, to jsem zjistil tedy až dneska, to jsem fakt nevěděl, protože prostě mě to nějak jako nenapadlo s to jako spojit, že vlastně arena,
kterou my logicky považujeme za tu nejstarší, protože je nejstarší, má i vlastně jako nejstarší stvárnění, grafiku a tak dále, prostě ji považuje za nějaký jako archaický díl, tak v tom lore té celé série se odehrává pouhých 34 let před Oblivionem. Což jako samozřejmě není úplně šokující, když se tak jako člověk uvědomí. Ono to je poskládaný za sebou, ty hry vychází chronologicky, nepřeskakují se v tom toku, ale skutečně Arena startuje v roce 399 třetí éry a Oblivion startuje v roce 433 té stejné éry. A pak je právě jako na místě se vrátit a uvažovat nad tím příběhem, že vlastně Uriel Septim 6. a 7. hrajou vlastně jako docela důležitou roli i v aréně, i v Oblivionu. A vlastně mě to jako nedošlo, nebo nedocházelo, a nevím, jestli fanouškům, kteří to hrajou, to jako dochází, nebo jako docakává, ale ty hry jsou fakt relativně jako blízko u sebe. Pak taková jako sranda věc, která se pojí s celou tou sérií, začíná to ve vězení, to už začalo v aréně, a na rozdíl od těch dalších dílů, tak arena tě alespoň částečně jako řekla nějaký jako mini příběh, mini story, proč v tom vězení seš, jinak v těch ostatních hrách jako ta skutečnost, proč tam seš, do bodu, než si začne něco dít, tak většinou vysvětlená není. Jo, a tady prostě jako za okolnosti, které teda jako furt jsou dost nejasný, tak tě prostě měli nechat v tom vězení zemřít za nějaký skutky, který si ty, co by člen vlastně nebo jako příslušník toho císařského dvora jako udělal. Takže ty víš, že se k někomu patřil, k nějaký jako kastě, nebo prostě jsi byl v nějaký jako úrovni tý společenský relativně vysoko, a teda z nějakých důvodů, které se tady nejsou, tak začínáš v tom vězení. Tak to mi docela přišlo zajímavý. S určitýma chybama, ale i vlastnostma té hry se pak pojí taková jako věc, že když jste v těch kopkách, v těch dungeonech, tak samozřejmě můžete používat celou řadu kouzel, legitimně používat je prostě pro to, abyste ty dungeony byli schopni projít. Jsou to věci prostě jako, já nevím, neviditelnost, levitace, můžete odrážet kouzla cizích nějakých mágů, můžete je uspat a umlčet, aby prostě jako po vás nemohli nic střílet. Ale vy pak máte možnost i manipulovat s částma toho dungeonu jako takovýho, ze zdma, se skálou nebo prostě s těma kostkama, ze kterých je to jako postavený. A to jsem třeba já nikdy v té hře jako nevyzkoušel, to ani nevím. Ale opravdu jde jednoduše prostě přeskládat ten dungeon a třeba si tím otevřít cestu úplně jako do jiné části toho dungeonu a přeskočit třeba i nějakou hádanku. Jo? Těžko říct, že to je úplně jako záměr, nebo jestli to prostě jako výváři s tím takhle počítali, ale jde to. Další taková vtipná věc je opíjení v té hře, požívání alkoholu. To je něco, co prostě, čeho se Elder Scrolls jako nějak neštítí. Tady se můžete napít, normálně vám prostě hospodští začnou nalejvat a vy můžete pít. A pijete do nějaký míry, kdy jako jenom pijete a pak začíná to být opilý. A když začínáte opilý, tak je to vlastně stejně jako ve zkušenosti, začne se vám prostě zvyšovat nějaká síle, vůle, výdrž, že, štěstí, to všechno vám tyhle ty atributy lezou nahoru, ale musíte platit prostě inteligencí, rychlostí, jo, nějakou prostě hbitostí, anebo třeba tím, jak působí vaše osobnost, tak ty staty zase jdou dolů. A když pijete nějakou jako dobu a jste opilý, tak se to tak jako furt jako zvedá a snižuje na té druhé straně a vy můžete přestat a pak se to zase vyrovná zpátky a už opilý nejste. Ale když pijete dál, tak se to furt posouvá, tady to narazí na nějakou vrchní hranici a tady to sleze k té spodní hranici. Ale když dorazíte s tou inteligencí, rychlostí, bytostí dalšíma na nulu, tak zemřete. Normálně se můžete upít k smrti přímo na místě. Ne. Tak to je taková věc. A tím jsme se dostali nakonec. Takže jenom podotýkám, že pokud si chcete arenu zahrát, tak je to zdarma, dostupný, stačí napsat Arena in browser a můžete hrát. My jsme mluvili o takový nedávno, o té lehce vylepšené verzi, přesně, že jo? Takový, to komunitní. Tak, přesně, to byla komunitní verze, vylepšená, já myslím, že tam došlo ke změně engineu, ale je to celý kompletně jako přepsaný, myslím, že to je na Unity, že to běží. Jo, ale, taky mám ale, že to, ale připomíná to na první pohled prostě ten originál. Jasně, má to asety prostě originálu, takže i tato verze je určitě dohledání, já myslím, že na webu jsme o tom psali, takže jo, to někde máme asi. To je taky určitě dobrý poznatek a samozřejmě je to prostě jako, já nevím, no, možná při čekání na šestku taková dobrá příležitost se prostě podívat aspoň na ten začátek té série. Hmm. Jo, pravda, ty pauzy na tohle můžou skvěle sloužit. Jo? Jako můžou, to, co aspoň prostě se jako doplnit. Hmm. Já vlastně jako si myslím, že v dnešní době to jako hráči, jako normální hráči, kteří nejsou motivovaní tím, že by byli nějaký hardcore fanoušci, tak si myslím, že to pro ně už je skoro jako nestravitelný, nebo jako, že by to možná neměli vůli hrát. Jo? Hmm. Ale minimálně se to jako podívat, pár hodin v tom strávit, naučit se to ovládat, jo, tak minimálně ten příběh je zajímavý, ten svět je vlastně nějaký jako fajn technologicky, ten svět je zajímavý, jo, zajímavý monstra, můžete prostě používat spoustu zbraní, spoustu kouzel, takže v tomhle ohledu je to celkem plnohodnotný RPGčko, ale jako způsob ovládání, způsob chůze a tak dál, jo, jako uznávám, to už je prostě těžký devadesátky. Ještě vlastně něco o hardwareových požadavcích?
Ale nezjišťoval jsem. Protože já jsem si tady jenom pročítal recenzi Andreje Anastosova ve Skore. On tam teda psal, zaprvé teda Skore, recenze vyšla v 5C a tohle Skore 6 je motiv z Areny, je to možný, říká ti to něco? Já si to titulka. Třeba vybavuju tohle tu titulku, asi, ale nevybavuju si, že by to bylo z Areny. Taky ne, mají to teda napsaný, ale jako může být, že to tak je. A v 5C to znamená jako v květnu, jo? Jo. No ne, počkej, pátý číslo Skore, ale ono to vyšlo, no ono to tak jako zhruba odpovídá, jednička vyšla na konci roku, takže to, ale tak tady píše Andrej v recenzi na konci, že často hra padá v nečekaných momentech, nedostatek paměti EMS. To bylo to generování toho světa. No a že to obecně jako na 386 jako nefungovalo moc dobře, no, že tady píše při větším dění na 66 MHz kriticky zpomaluje, na 386 se z nahrávání a zpomalosti scrollu stává pomsta boží. A kolik tomu dali? Nebo kolik tomu dal Andrej? Bylo to prostě nějaká božárna, to mělo 9. No právě mě zajímá vždycky, ne vždycky je to úplně automatický, že často se vrátíme k prvním dílům nějakých jako nesušlavných značek a třeba na poprvý, přestože ta hra dodatečně byla chválená, ne každý jako docení ty kvality nebo rozpozná ten potenciál, to ani nemyslím, jako, že by ten člověk měl být za to nějak jako vysmívaný, prostě tak to někdy jako dopadne. No. Ale mě vlastně fascinuje, do dneška vidím, no, si pamatuju na rozhovor s Warrenem Spectorem, který vzpomínal někde, jak byl zaměstnaný v Originu a tam se strašně divil, že prostě ty hry jako nikomu nefungujou. Prostě to vydali hru, tak tady ještě vydali hru, která navíc nefunguje, ale prostě ten Origin vydával hru a oni mu řekli, my to děláme proto, že ty lidi si to zahrajou za rok. Jo? Protože prostě nemají v tu chvíli ty 386 a tohle byl vlastně stejný příklad. Tak Origin to takhle přece dělal s týmu. Pak s těma pozdějšíma dílama. To prostě záměr díly, vlastně, když vycházela, to byla osmička, tak to se o tom říkalo, že to je hra, která je určená až pro počítače, který teprve budou. Že? Nebo to mě jako přijde fascinující a tady vlastně ještě se k tomu přidalo to, že ta hra nebyla dohratelná, že? Jako původně. Bylo to na disketách, předpokládám. Ano, 94 ano. To nemohlo být, že ještě jasně, na CDčku, takže kolik to bylo disket, víš? A myslím, že to teoreticky už na CDčku mohlo být, ale určitě byly diskety primární médium. No, jakože to není vyloučený, že to nějakou CD distribuci mohlo mít, jo. To bych úplně nezavrhoval, ale... Tyjo, v 94. no asi mohlo, ale... No, ale mohlo, jako, Jako ne, tím neříkám, že jasně. Bylo, ale jako tak už... Jo, mohlo, no. Ale jako, spíš bych říkal, že to přidali později, no. No, hezký. Já jsem doufal, že budeš mluvit o Kejci Areně, ale taky tohle bylo zajímavý. Člověče, tady paklík nějaký originální balení. 6 disket, to je právě odhadu 8 možná. Nebo číslo tam nebude. No, asi 8 bych řekl, no. Asi 8 disket to je. Jo, a Chapter 1, Arena, prostě to jsou věci, které jako měly být aspoň částečně prostě nějak už jako k dispozici. A teďka jsem tady vlastně spustil hru. Normálně. Má ten termín 1. května vyšlo Skore 5. 1. května. Kde byla recenze? No, tak tady minimálně jako ukázka, že to prostě třeba mohlo trvat prostě nějakou chvilku, nějaký měsíc, než se to recenzovalo, že to prostě nebylo na to vydání toho 25. března, ale vlastně to netrvalo nějak extra dlouho i vzhledem k nějakým uzávěrkám a podobně. Tak jo, tak to asi tolik k tomu a určitě se nemusíte omezovat jenom na Arenu, ten Daggerfall je podle mě hratelnější, takový jako zajímavější ještě o trošku. Morrowind už je prostě 3Dčková hra, která je jako už moderní vlastně, by se skoro dalo říct. Takže tam už je to úplně jako bez debat. Můžete vyzkoušet, tak klidně můžete napsat, jestli máte nějaké vlastní zkušenosti nebo vzpomínky možná, pokud jsou mezi vámi nějaký pardálové, kteří to hráli v té době, kdy to vycházelo. Pardálové vlastně. Něco jako my prostě. Já úplně ne, ale... Pardálkové. Já pardálek a tady pan pardál a tamhle. Pardál Apprentice. Přesně, něco takového. Tak jo, tak tolik k tomu. Pojďme na další téma. Další téma, New Star GP. Honza šel do sebe, rozhodl se hrát závodní hry a není asi náhoda, že tě přilákalo právě New Star GP, který vsadilo na takovou nostalgickou hratelnost a nostalgickou grafiku, ačkoliv teda, a to byl jeden z důvodů, proč jsem na tu hru upozorňoval a ukázalo se to i během toho našeho vysílání. Ono to není ve všech ohledech tak retromilský, jak se může třeba ze screenshotů nebo z videa zdát, protože třeba ta kampaň pro jednoho hráče, spíš než ten multiplayer, přichází s řadou vlastně moderních prvků, který tu kariéru zpestřujou. No, jo, je to přesně tak, jak říkáš. Já bych chtěl začít tím, ten vstupní bod pro mě bylo jednak to, že vlastně znám firmu New Star Games už
Simon Reed, to je vlastně původně byl single nebo solový vojář, tak začal 2003 a udělal jako svůj první produkt, ten slavný New Star Soccer, o kterém jste předpokládám slyšeli, že úplně v té první fázi, vlastně do dneška, myslím, že 5 dílů, tak to byl vlastně fotbalový manažer, kde jste se ale starali o jednoho jediného fotbalistu a prováděli jste ho celou kariérou a řešili jste nejenom teda jako jeho sportovní kariéru, ale i osobní život, bylo to velmi jako zajímavý. Já si pamatuju na ten první možná druhý díl. On potom to začal vydávat i na mobily, udělal velmi, to bylo v té době, myslím, že mu doba přála, že jednak teda už se prosadil na Steamu a jednak potom i na mobilních platformách udělal New Star Soccer na iOS, na Androidy, prodával to za dolar, za dva a fungovalo to fantasticky. No. Myslím si, že byl schopen vydělat dost na to, aby mohl expandovat, udělal nějaký další tituly, Retro Bowl, teď najdete na Steamu určitě New Star Manager, snad se to jmenuje, zase fotbalová hra, tuším, že to bude podobného ražení. No a teď jsem najednou objevil tohleto, myslím, že dokonce už jsem o té hře věděl, ale vy jste to streamovali, protože to bylo i na Xboxu v tom preview, jakoby vlastně ten Early Access. A bylo vidět, že to je... Ne, tam bylo jenom demo, tam nebyl právě Early Access. Early Access běžel jenom na PCčku, a my jsme hráli na Xboxu demo, jasně. My jsme hráli demo, který bylo poprvé k dispozici jako před koncem loňského roku. Bylo to demo, na Xboxu jenom demo. Dobře, takže Early Accessu to bylo možná půl roku, někdy prostě od podzimu. Neberte mě za slovo, zhruba tak. A ta hra byla ve vývoji prostě nějaký čas, bylo vidět, že si s tím opravdu dali práci. Už to není teda solo dev, je to pořád malá produkce, určitě minimálně proti EA. Těch vývojářů v kredici je napsáno je asi 10, takže prostě je to v jistém smyslu pořád indie vývoj. Je to hlavně vidět na tom vizuálu a to je druhý vstupní bod, který mě k té hře přilákal, protože já byl velký fanoušek Virtua Racingu od Segy. To byla teda ryzí arkáda, to byla taková ta první kabinet, kde, no, samozřejmě Sega Rally a tak dále, ale to byla jako formulový kabinet, kde jste měli 4, možná je to byla jedna z prvních her, kde byly fakt jako 4 tlačítka na a okamžitý přepnutí pohledu. Miloval jsem tu hru tady v Praze, na toho jsem nahlal strašně moc peněz. A když jsem viděl tady ten vizuál, tak jsem si říkal, jo, hele, to, tam si obkroužím pár věcí, trošku mě zmátlo, že to stálo docela dost peněz, tyjo, a teď nevím, jestli $30 nebo 40 myslím. Tak jsem si říkal, na závodní hru, na něco, co chci jako hrát chvilku, OK, to je moc, no, ale jo, 30, ale potom jsem teda asi viděl ten váš stream a tam bylo vidět, že tam je vlastně docela promyšlená kariéra, takže teď to vyšlo před pár týdny, zkusil jsem a teď vám to chci vlastně nějak zprostředkovat a ukázat vlastně, že to je opravdu hra, která má jako hloubku a vlastně vy, kteří jste teda předpokládám někdo z vás hrál i tu F1, tu oficiální, tak by mě vlastně zajímalo, co tam je za kariéru, protože jestli tam je vlastně nějaká i manažerská část, jo, že jasně. To můžeš vlastně řešit všechno. No, ale asi to bude dost vlastně paradoxně svázaný tou realitou. Tam řešíš třeba vývoj té formule, jako na několika větvích, jo, prostě aerodynamika, výkon té formule, jo, já nevím, co tam ještě řeší. Myslím, že řešíš jako vývoj náhradních dílů, a ty bych nekecal, no, prostě jsou to asi 4 okruhy, do kterých investuješ prostě nějaký body, který jako získáváš tím, že třeba odjíždíš tréninky a dáváš data tomu týmu a tak dál. A je to jako poměrně realisticky zpracovaný tak, aby si jako viděl i třeba to, jakým způsobem postupuješ vývojem té formule proti ostatním, po takových jako grafech. Ta formule se trochu zrychluje, jo, a tak dále. Takže jo, řešíš třeba, nevím, instalaci prostě jednotlivých částí té formule, který máš přidělený na tu sezónu v nějakém konkrétním množství, jo, že vyměňuješ motory, vyměňuješ prostě nějaký řídící jednotky a tak dále. Takže to tam jako v té kariéře je, no to tam prostě... Super, ten, no to, tak jo, tak to tam teda je, ale vlastně mám pocit, že ta všestrannost, ta rozmanitost toho, té kariéra, která je tady v New Star GP, je vlastně i z hlediska designu extrémně jako zajímavá, protože on to jako všechno hrozně sympaticky prostě prosel a vzal si jenom to, co potřeboval a zpracoval to vlastně ve formátu, který částečně může připomínat nějaký story mode ve FIFA, kdy tam prostě komunikuješ ne s médiem, ale může ti někdo zatelefonovat rival, může ti zatelefonovat někdo z týmu, mít nějaký jako problém, je to prostě otázka nějakého jednoho pop-upu, dá se říct, který řekneš, možná máš dvě varianty. A to jsou takové jako prvky, kterých je tam vlastně strašně moc a všechny dohromady společně s tou ekonomikou té hry dají
vlastně ten, jako ve výsledku je to prostě ta kariéra neskutečně jako robustní, jo, a zábavná vlastně, protože ten Simon Reed právě už v tom New Star Soccer dokázal tyhle věci, opravdu jako má jako cit na to, co funguje, co jaký mechaniky prostě dohromady jako vlastně spojit. Takže já jenom namátkou řeknu, jsou tam perky, máš tam vlastně, najímáš tam lidi, ale ne, že by si vybíral, ale prostě máš automaticky nějaký zaměstnance, ty mají nějakou náladu, můžeš je prostě tím, že je posloucháš, tak je zlepšujou, když se ti nedaří, tak se jim zhoršuje a oni mají nějaké perky, které se proběžně nějak v tom progresu jako zpřístupňou, ty se mezi nima volíš, ty perky znamenají například, že máš třeba rychlejší pobyt v tom, v depech, říká se to? Boxech. Že máš lepší šanci na start, že máš jako bonusový nějaký penízky za každý prostě absolvovaný kolo, že třeba máš slipstream, který funguje. Slipstream je, že prostě jdeš v závěsu za někým, který automaticky nefunguje. Takže to je docela rozmanitá věc, ty si z toho teda vybereš to, co potřebuješ, to je vlastně arkádová složka. Máš tam potom i otázku nějakých soupeření s ostatníma týmama, jsou tam rivalové, to znamená, ty vidíš někoho v tom závodě, který je zpracovaný, no to jízdní chování je relativně jako arkádový, tak když ho někoho jako narazíš, tak on se ti potom může prostě do telefonu tě nějak skritizovat a můžeš třeba se zeptat, jaký je tvůj pohled na věc. Ty můžeš říct, ale sorry, bylo to vlastně, byl to prostě součást souboje, anebo může říct, ty seš idiot. Jo, a to samozřejmě má nějaký konsekvence. Jo. Není to úplně jako promyšlený nějak ta strategie, že bys jo, opravdu nějak tam hledal správnou cestičku, ale vidíš tam nějaký dopad svých, rival v protisměru prostě. Vidíš tam nějaký dopad svých kroků. To je tady ta věc, co tam ještě. Máš tam vlastně ty úžasně udělané ty boxy, jo. To je i v tom mulťáku to vidět, no. To jsme hráli. Jo. Tam prostě přijedeš do boxu a já nevím, reálný boxy, když prostě jdeš ve fednice, tak si víš, že to je nějaký, že tam prostě je tým lidí a každý z nich dělá něco jiného a je to vlastně o nějaký koordinaci. A ty vlastně máš teda v ruce gamepad a na jedné ruce ovládáš palivo a na druhé ruce volíš pneumatiky a případně pokud máš poškozený auto, tak ještě teda vlastně v druhém kroku můžeš teda opravit. To ještě objevuje na těch náhodných pozicích, takže přesně tak, to vlastně minihra, která je prostě. Je to taková jako minihra, ale která po tobě vyžaduje nějakou koordinaci pohybu v jednu chvíli. Ty zase v tu chvíli ten závod není zastavený, tam kroužejí ty auta dál a ty jsi vlastně pod nějakým jako tlakem udělat to co nejrychleji. Zase můžeš mít perk, který ti to všechno urychlí, automatizuje a podobně. Jo. Takže je tam prostě zatím fakt nějaká jako hlubší plán, který není jako nahodilý a který funguje dobře. Pokud jde o to, jak se ty auta chovají, tak prostě je vidět, opravdu já jako cítím, že když vstoupím do závodu s plnou nádrží, tak to auto se chová úplně jinak než v posledním kole, kdy mi zbývají prostě poslední dvě čárky v palivu, v nádrži, notabene, když mám prostě měkký pneumatiky, to jsou všechno věci, které já prostě opravdu cítím na tom autě, jo, což myslím, že u arkády není jako automatický, není to prostě něco, co byste možná z těch obrázků jako čekali. No a to nejzajímavější, nebo samozřejmě je tam ten ekonomický režim, to znamená, já prostě za ty závody vydělávám nějaký peníze, můžu investovat do toho vylepšování, ne do nějakého vývoje, ale jsou tady věci, jako že třeba já si můžu licencovat nějakou technologii od soupeřova týmu. Jo. Zase pokud je to nějaký rival, předpokládám, že to tam v pozdějších fázích bude, který se mnou měl nějaký problém, tak on mi to třeba nalicencuje. Jo. Ale může mi to taky lehce třeba nějak pomoct. Je to prostě komplexnější. Ale já teda utrácím peníze za vylepšování vozu a je to takový, jako směřuje to teda k tomu nějakému vítězství. A ta pointa je, že tam jsou vlastně dekády. No, to je na tom jedna z nejlepších věcí oproti těm licencovaným. Přesně, a to vlastně je super jako nápad, který jako skvěle funguje. Začínáš v 80. letech, to ne, že by to znamenalo, že tam jsou prostě starý auta nebo nějaký starý technologie, to v zásadě úplně ne. Ale... No ale jo, jako ty monoposty se samozřejmě vyvíjí a reflektují jako designový jazyk těch let. Ale ta hlavní věc je, že teda se zvyšuje jako obtížnost. To znamená, jakmile ty vyhraješ šampionát, myslím, že to je podmínění prvním místem, tak máš šanci postupit do další dekády. Mm-hmm. A když se řekne 80, tak to vůbec neznamená, že bys jel 81, 82, 83, aspoň myslím, že to tak je, že vlastně ty prostě jedeš 80 do doby, než budeš v prvním místě a v tu chvíli postupuješ do 90. Mm-hmm. Když postupíš do 90, znamená to, že se ti odemknou nový tratě,
Vlastně. Respektive ty tratě, které tam jsou existující, tak můžou být jiný. Často jsou delší, často jsou, mají složitější nějaké části. Zdokonalují se tvoji soupeři, to znamená, jsou agresivnější. Ten ekonomický režim je jako přísnější. Já jsem fakt na poprvé vyhrál v těch 80. Takže to je prostě opravdu extrémně jednoduchý. Závody jsem vyhrával s náskokem třeba 20 vteřin. Jo? A dočetl jsem se v rozhovoru s autorem, že tam je systém, není tam teda rubberbanding, což je jako super, prostě do téhle hry by se to fakt nehodilo, vadilo by mi to tam. Ale je tam systém, že pokud vyhráváš x závodů po sobě s velkým náskokem, tak ti to prostě ty soupeře trošku jako zlepší. To je no, někde v pozadí. Což si myslím, že je relativně v pohodě. No a musím říct, že jako momenty, teď chci ještě říct jako momenty, kterých jsem v té hře jako vlastně, kterých jsem se tam jako dočkal. Jo. To znamená, ještě vlastně jsem možná řekl, je tam samozřejmě počasí, systém počasí. To znamená, nejenom, že na začátku toho závodu si musím zvolit, jestli pojedu strategii třeba bez zastávky, což vlastně ani myslím si, že téměř jako nemůže fungovat, nebo si zvolím prostě teda tvrdý obutí s jednou zastávkou a nebo dvě zastávky s měkkýma pneumatikama. Takže v tu chvíli tam vidím už počasí a to se může opravdu měnit a i třeba nad rámec toho té předpovědi. Mm-hmm. To znamená, já si zvolím nějakou strategii, ve třetím kole najednou začne pršet, může pršet třeba jedno kolo. Jasně. Jo, všichni vlítnou do depa, já můžu vydržet, neznám prostě přesně tu předpověď. Prostě je tam jako fakt určitý jako faktor náhody. Teď tam jsou nejenom, že prší a to auto se chová zase prostě v tom gamepadu, se chová prostě jinak, ale jsou tam i třeba louže. Mm-hmm. Takže já se můžu vyhýbat loužím. Je to všechno jako arkáda, jo? Ale vlastně postavená na takovýchhle jako reálných věcech, jo? Který ty hlavně vidíš tu chvíli, že to tak jako, že to prostě má dopad, jo, na tu hru. A to vlastně to, že seš pod nějakým jako tlakem těch protijezdců nebo těch soupeřů, zároveň prostě musí se starat o to počasí, o tu ekonomiku, tak to vyvolává prostě úžasný vlastně pocit jako intenzity, který mi přijde, že fakt jako já teda tu F1čku nesleduju zdaleka tak jako vy, ale myslím si, že kdybyste to zkusili, tak to jako musíte být nadšený, že to je fakt arkáda. Tak vám se to líbilo v tom demo hodně, že i tyhle ty body v tom závodě, pro mě ti předušu, ale přesně takový to jako jakou zvolit tu strategii, jo, jestli prostě jako spíš plná nádrž na začátku, nebo jako dotankovat v průběhu. Jako byly tam takové věci, které se nám líbily v tom závodě nepochybně. No. No, já si myslím, že ty 80ky to je vlastně, já nevím, první hodina třeba hraní, když hraješ tu, no možná víc, tu hodina a půl, první sezona, tak ta vlastně vůbec jako ti neukáže, neodkryje všechno, jo, protože ty se teprve potom dostaneš do situace, kdy seš už pod určitým tlakem v té první sezóně, jakákoliv strategie, většina soupeřů jezdila na dvě zastávky, já jsem jezdil na tvrdý gumy a na jednu zastávku a díky tomu si myslím, že vlastně tu zastávku, kterou jsem ušetřil, tak jsem na tom jako vydělal. Jo. Ale od té druhé sezóny už je to prostě všechno trošku jinak, počasí se mění víc, jsou tam jako větší faktor náhody, mně se může stát situace, že se mi prostě, nejenom, že v kolize se soupeřem, opravdu prostě jedeme prostě kolo na kolo, zatáčce, jdeš do hodin může se ti prostě stát nějaké poškození, ale může se i náhodně stát poškození prostě z nějaký, já nevím, třeba motoru. No, dobře, asi v reálném světě nemůžu vjet do boxu a ten motor během kolika, 15 vteřin vyměnit, to nejde. Ale prostě je tam vidět, že ten motor se prostě může pokazit, dokonce se může stát taková věc, a už teď jako trošku tady vyprávím ty věci, ty situace, které se tam jako můžou stát. Jo. Před závodem dojde k nějakému, já nevím, nemůže z nějakého důvodu, nějaký osobní situace nebo nehody přijít třeba ten šéf těch pitstopů, tak prostě může dojít k nějaký, je prostě tam větší šance, myslím, že tam může napsat třeba 30% šance, že dojde k nějakému problému konkrétnímu. A teď je to opravdu asi 30% šance, protože prostě si to hodí kostkou a může k tomu dojít. A v tu chvíli opravdu se mi stalo třeba v situaci, byl jsem poslední závod Monte Carlo, první ten ročník a kroužil jsem, to bylo fakt jako intenzivní závod, to Monte Carlo vypadá jako Monte Carlo, jako samozřejmě v tom virtual racing grafice, ale dokonce mám pocit, že ten okruh tam je extrémně jako, že skoro bych řekl, že to je prostě ten okruh Monte Carlo. Není to stejný, my jsme to jako jeli, ale samozřejmě ale se tam víc to snaží evokovat, ale to jo, platí jo. Pro řadu těch okruhů, že tam mají určitý záchytný body. A teď prostě může ti dojít prostě palivo, opravdu jedeš prostě na doraz, vidíš tam ten poslední čárku, můžeš mít to
cítíš prostě i na zvuku, i na nějakém chování toho auta, cítíš, že prostě ten engine, jo, už to prostě nefunguje, že ty pneumatiky jsou fakt jako těsně před koncem životnosti, a to jsou jako okamžiky, které jsou úplně fakt jako intenzivní. To zní dobře. A ještě jednu věc, kterou jsem do toho neřekl, vy jste určitě máte na jazyku, je tam ta rewind funkce. Já nevím, jak to v té Forze bylo, ale tam ta rewind funkce je vlastně odemčená, ne? Jako vlastně ve spoustě hrál v F1. Je úplně odemčená bez omezení. No. Tak tady ten systém funguje. Záleží na tobě, jakým si dáš nastavit. Myslím, že můžeš do té hry vstoupit s tím, že ji nemůžeš použít a tak. Prostě. No, to je tady, tady to funguje tak, že máš tři možnosti použít to v tom závodu. Jo, to znamená, je to zase asi vypnout, to tam nejde? Myslím, že vlastně nejde. No. Tam ta kariéra není takhle jako customizovatelná, že bych to mohl úplně vypnout, kdybych chtěl, což by asi bylo jako realističtější. Ale zase to té hře dodává jako super taktiku. Nikdo prostě přemýšlel. Jo? Máš tři možnosti, to znamená, třikrát se můžeš jako něco stát. A není to jenom o tom, že teda jezdíš a vlastně nemáš žádný. Jo, není tam. Můžeš udělat, kolik chceš chyb. Tady prostě máš možnost udělat tři chyby, třikrát to vrátit a pak už ne. A zároveň jsi ještě motivovaný, abys to nepoužíval. Protože dostaneš prostě peníze navíc, jasně. pokud jsi to pročistí. To je taky jako mechanismus, který uplatňuje řada těch her, kde vlastně rewind, já nevím, Crew Motorfest, jsme ho teďka nedávno ukazovali. Já si totiž myslím, že to pěkný, nebo někdo by řekl geniální, toho New Start GP spočívá v tom, že oni ty nápady, které tady i třeba jmenuješ, ty vůbec jako nechci schazovat, že by nebyly dobrý, ale oni nejsou často nějak jako zvlášť revoluční nebo nevídaný nebylo, nebo že by nebyly v závodních hrách vůbec, ale jsou k vidění jenom v těch nových nebo současných. Neříkám vždycky, neříkám všechny pohromadě, ale často je z těch moderních závodních her známe. Ale neznáme je z těch starých. A to, co považuji za kouzelný, je, že se podařilo, ale nejen jako nějak nahrubo, ale jako velice efektivně, příjemně, symbioticky spojit ty nové prvky nebo prvky moderních závodních her s atmosférou, nejen grafikou, ale ovládáním těch retro závodních her. A navíc, na rozdíl od řady jiných nostalgických závodů z posledních let, kteří se snažili stylizovat nebo trefit do té atmosféry nejen Virtua GP, ale ani Daytony a řady dalších, Ridge Racerů, pár prostě závodních her takový, tady byly, tak to třeba ne vždycky trefí. Že to i třeba na videu, na screenshotech jako vypadá, ale neřídí se to tak, nebo prostě nemáš z toho ten pocit, nenavodí to tu správnou atmosféru. Řekl bych, že v nějakých ohledu to může být dokonce ještě náročnější, než vybrat jako dobrou novou nebo moderní retro střílečku. A tady je to prostě fakt, je to tak dobře udělaný, že nebejt toho, že ta grafika je samozřejmě lepší, než by v té době bylo možný dosáhnout, že bys jako uvěřil, že je to hra prostě, která mohla vzniknout v 90. letech, ale zároveň velice jako organicky a šikovně jsou na to naroubovaný ty moderní prvky, a díky tomu podle mě vzniká jako docela neopakovatelná směs. Neříkám, že to nemá nikdo jiný, nevím, možná by nás někdo vyvedl z tohohle omylu nebo té představy a ukázal by na jiný titul, který takhle dobře míchal to starý s tím moderním, ale to podle mě vytváří dost jedinečnou atmosféru, ale sám o sobě ani ten nápad zkombinovat by nestačil, pokud by všechny ty věci jako do sebe dobře nezapadly nebo nebyly dobře udělané. Ale je to dobrá retro závodní hra sama o sobě a navíc jako chytře a správně na to naroubovali některé tyhle ty jako současné prostě věci. No, evidentně to není jako náhoda, protože to, co se povedlo tomu autorovi, tomu Simonovi Reedovi už kdysi před těmi 20 lety v tom New Star Soccer, tak to vlastně jako na to navázal, na ty mechaniky toho přímého jako hraní, ale tou takovou jako tou strukturou té hry, to tady prostě já řekl to jako dobře, no, že to je jako spojený. Já jsem třeba hrál Horizon Chase, se to jmenovalo. No, jasně. Jo, to je prostě Outrun, výborný, je to hezký tam kroužit. Máš to dobrý pocit, ale ta hloubka tam prostě není. A to je to, co je jako tady úplně jako fascinující, jo? Že to má ten přesah a tu longevity, tu životnost, protože teď jsem teda ve třetí dekádě a teď to, pánové, začíná dostávat grády, jo? Protože ta první byla prostě easy úplně, tu druhou jsem vlastně zvládl víceméně taky jako v klidu, už jsem tam cítil trošku ten tlak a vůbec nevím, co bude prostě za 10 let, myslím si, že tam už to bude za mě možná těžký moc, jo? Protože prostě v těch závodech, jo, ale je to super. A mě by zajímala jedna věc, ona to nemá podporu online multiplayeru, nebo jo? Myslím, že ne, no. Protože my jsme to tady zahráli samozřejmě ve split screenu a já si myslím, že to jsem nějak řešil tehdy, nebo řešil v otázkách, zjistil, nebo mě na to někdo upozornil, že to bylo jediný, takový jsem říkal, to by byla škoda, kdyby to nemělo ten online multiplayer, ale bylo to určitě někdy ještě před vydáním té plné verze. Já jsem se k ní zatím bohužel nedostal, taky jsem na to myslel, předtím jsme se věnovali jiným věcem, jsem hrál to Alone in the Dark, pak jsme měli jiný povinnosti, ale chystám se na to. Nemá to online multiplayer, to je škoda, ale jako třeba je naděje, že se to dodatečně objeví. Teda ono je to stejně ten typ toho multiplayeru, který chci sdílet s těma kámošema, pošťukovat se, pokřikovat na sebe, ale přece jenom
jenom jako, tyjo, kdyby tam byl online multiplayer, mohlo by to být zase o fous lepší. To je vlastně, no, ten multiplayer ještě je dobrý, to jsem vlastně neřekl, takovou, to jsou takový jako šijemný, už jenom takový ty tečičky, nebo ty vlastně ten finish na konci, jo, že předejdeš někoho a on má červený smajlík, nebo jo, a on tě předejde a teď on má ten zelený smajlík. Tam je nějaká jako... Interakce. Smajlíkovej, jo? No, taky to známe teďka třeba z GT Sofy prostě. No, vlastně, už jsem řekl všechno, jenom chci ještě dodat, že to není vlastně samo sebou, jo? Trošku jsi mi tady vlastně vysvětlil, že ty věci často v těch moderních hrách jsou a vzít je dohromady, to určitě nebylo nic jednoduchého, ale nastavit to tak, aby to bylo zábavný pro pro relativního jako lajka v závodních hrách i pro třeba zkušeného člověka, to prostě je těžký. A četl jsem právě článek ještě v PC Gameu, jenom dodám poslední takovou jako perličku, kde popisovali, jak vlastně nastavovali tu obtížnost a jak to testovali na lidech. Ono to opravdu bylo půl roku v Early Accessu, což zase u hry závodní, podle mě Early Access nevídáme moc často, jo? Nechci se mýlit, moc takových titulů neznám. A tady to je ten důvod, protože prostě to potřebovali ladit. V té základní verzi nebyly ty dekády, čili to bylo jako těžký tam vlastně nabídnout lidem tu výzvu a ještě v tom PC Gameu popisovali, že dělali jako on-site nějaký focus testing, že prostě u nich v kanceláři jako indie vývojář, jo, prostě není to žádný velký studio a stejně na to prostě bylo jako na to dbali a bylo jim jasný, že to prostě potřebují. Dělali focus testing, kde nahrávali lidi údajně nejenom zezadu, aby viděli, co hrajou, ale normálně nahrávali i jejich výraz u toho. Jo, no, jako, nevím, to perlička, možná je to marketing, jo, nějaký prostě, jenom, že to jako tak říkají, nechci být nějak úplně, jo, tomu nevěřit, ale to by si prostě nahrávali si, věděli, hele, když nám ten člověk má rád feedback po závodech, jestli se vám to líbilo, no tak co, je tady, zahrali jsme si, dostal chlebíčky, dostal prostě pivo, tak nám řekne, že se mu to líbí, ale my prostě chceme si být jistý, tak se u toho jako nahráli, věděli prostě, co se mu jak dařilo a věděli prostě v tu chvíli, jestli se smál, jestli byl nějaký roztržitej nebo koukal na jiné věci, na mobil, anebo prostě jestli se z toho jako, jestli se mu to líbilo, no. Tak to prostě na tom člověku poznáš. A já ti říkám, na té hře to je prostě vidět, že na to takhle dbali. A za těch 30 Eček, vidím to tam, jo, často na to lidi jako nadávají, je to prostě moc, uznávám, prostě mě to taky jako měsícem nad tím přemýšlel, tyjo, stojí to za to, říkal jsem si, jak to zkusím na ty 2 hodiny, že tak to vrátím, to je jako nejlepší odpověď, zkuste to na ty 2 hodiny, že tak to vrátíte a věřte mi, nevrátíte. Tak to je nejlepší, jestli co jsi na to mohl na konci říct, aby jsi nalákal lidi, aby jsi to koupili, samozřejmě musíš teda pak poslat účet do studia, vývojářením Star GB. Každopádně to bylo povídání o druhé hře v tomhle tom vidcastu, jak už jsme avizovali na začátku. Rozhovor není, takže jdeme rovnou na myšmaš. Tak pojďme na myšmaš, pojďme se teda zaobírat tím, co jsme nad rámec her třeba i dělali, ale možná i to se bude pojít s hrama, uvidíme. Jirko, co máš ve své mošničce? Tak já hrou začnu, to je Princess Peach, protože mi to Honza doporučil, tak jsme se konečně k tomu minulý víkend prokousali s Madlenkou, že jsme to vyzkoušeli, zatím jenom tu demo verzi, setkalo se to s úspěchem, i když prostě, jak jsem říkal, ona mnohem víc času hraje hry, takže kouká na mě, chce se dívat na mě, než hrát, a i mi to i taky trvalo jí přesvědčit, aby fakt to jako zkusila, čili to pro ní bylo jako míst i trochu obtížnější asi, než by muselo být, nebo musel se mi s tím jako víc pomáhat nebo jí jako radit, ale rozhodně to jako padlo na úrodnou půdu, no. Je to pěkně udělaný, hezký jsou ty transformace, že nejsou jenom vizuální, ale že se tam mění ta role a vůbec nejen ovládání, ale vlastně to, co v těch úrovních děláš. A co tam je za transformace v tom? Tam je na tu mušketýrku, šermířku a potom na tu pekařku. A nevím, jestli jsou všechny takhle diametrálně odlišní, ale zaujalo mě samozřejmě, že ta pekařka dělá jako něco hodně jiného a ty minihry, které s tím pečením souvisely, byly zcela odlišné. To je úplně jiná hra vlastně najednou. Přesně, úplně jiná hra. A vzhledem k tomu, že to není celá hra o tom, ale myslíš na to, že to je jenom jedna scéna, jedna hra a pak to bude jiný, tak mi to přišlo i jako dostatečně propracovaný, ale zase pak bych šel rád vodům dál. Když jsem na ní koukal, tak vlastně bych si to jako z fleku klidně sám zahrál, nebo když jsem si to od ní půjčil, abych jí s něčím pomohl, tak mi to přišlo zajímavý, docela jsem se bavil a vlastně bych vůbec nevylučoval, že to pořídíme a že se na to podíváme. A pak jsem si vzpomněl ještě na jednu věc, psal jsem to nějak na Twitter, že jsme se tady vlastně bavili o tom, jestli to jako, nebo ty si říkal, jestli to není příliš akční, nebo tak.
Já jsem to říkal tak, že vlastně mi to přijde ve srovnání s tím Máriem. Explicitnější násilí. No, že to je vlastně tam, to přesně, což jako neříkám, těm holkám se nebude líbit, asi si říkal, vlastně si psal teda, že... No, Madlenka se vůbec nepřipouštěla a Kristýna na ní, že jo, křičela, dělej za boho, prostě, jako tak, takže prostě asi to nepůsobilo jako v kombinaci s tou grafikou nijak závadně, ale jako vlastně rozumím tomu, na co si narážel. Ale možná vlastně ta akce nemusí být taková ve všech těch minihrách, že ta pekařka třeba žádnou velkou akci nemá. Takže... Fakt, když jsi teda se na to ptal, tak některé ty role jsou velmi podobné. Tam prostě Černířka také hodně podobná, no, Pirátce a ještě vlastně Ninja tam je. Takže to jsou takový, ano, jsou tam jako ještě odlišnosti v nějakém stealth módu, ale to jsou jako, ty jsou jako dost podobné. Jsou takový jako akčnější, ty ostatní jsou jiný. Tam je třeba, já jsem to v té recenzi nechtěl vlastně z dobrýho důvodu nepsal, nebo nechtěl jsem to tam profláknout, tak to nebudu říkat ani tady. Ale jsou tam ještě prostě podle mě jako lepší. OK. No, protože jsem založil tvůj fanklub, jak už bylo patrný z té historky o GameStaru a tak, tak teďka v podstatě dělám jenom to, co ty, že jo, řekneš, nebo prostě doporučíš hru, tak ji hraju, doporučíš film, tak na něj koukám, takže další věc, kterou tady mám, byl Ricky Staniky. Jako já mám docela jako slabost pro takový jako blbý komedie, nebo prostě jako blbý filmy, které jsou vlastně docela dobrý, a ten film jako nemůžu jako doporučovat, abych teďka obcházel lidi, a všichni se na to podívejte, určitě jako jsou a má lepší komedie, a mám jako mnohem oblíbenější komedie, ale dokoukal jsem to. A vlastně to nebylo špatný, ale je to takový jako nahoru dolů. Mně se dost líbí ta premisa, na tu jsi mě nalákal, mi se hrozně líbil ten nápad, ten námět, vidět, prostě jako tři kamarádi prostě si vymýšlí imaginárního kámoše, na kterého svalují svý průšvihy a následně si ho přenesou až do dospělosti, kdy se zase na něj vymlouvají. To jako je takový to, já mám totiž rád komedie, často se o tom bavím s Kristýnou, možná už to tady někdy zaznělo, který jsou jako šílený, ale ještě tak by se to mohlo stát. A tohle pro každého to může znamenat něco jiného, ale pro mě, pro mý hlavě, tu definici tohle ještě splňuje. Takový to, jakože je to dost přitažený za vlasy, ale ještě to není úplná jako debilita, jo? Nebo debilita to možná je, ale jako není úplně vyloučený, že by to někdo udělal, a to se mi jako líbí. Ty tři hlavní hrdinové jsou úplně jako zbytečný. Nebo jsou nezbytní, aby tam byli, ale to je prostě jako fakt hrůza. Ale ten Sina... A my myslíš, že to je záměr? Já jsem totiž měl stejný pocit. Možná jo, možná to je záměr, ale podle mě by se to fakt dalo jako podat líp, nebo tam měli možná najít jiný herce. Ten John Cena jim ten film úplně ukradne, ale jasně, že to je do značné míry o něm, ale mě zase jako přesvědčil podobně jako v nějaký té komedii s tou Amy Schumer, že on má vlastně jako fakt velký komediální talent. Ani jako nevím, čím to je, nebo jestli mu ta role sedla, spoustu těch jako útržků pěveckých čísel, který tam vidíš, docela dobrý hlášky, docela dobrý kontrast s tím šéfem jejich a jeho posléze, který ho hraje ten William H. Macy v takový netradiční roli, ale tím zase nechci říct, že by to byla pro něj úplně nezvyklá role, protože on v nějakých komediích i docela divných jako tu a tam hraje, že jo, třeba ty divočáci na Mátkou nebo něco takového. Takže jako, není to doporučení, ale já jsem si to vlastně docela užil. Jediný, co mě fakt uštvalo, bylo na konci takový jako to odhalení, ta agitka, to moralizování, takový to jako poučení z toho vyplývající, protože to ani nedávalo smysl, jo. A to není jako, že jsem to jako nepochopil, já moc dobře pochopil, jako co se mělo stát, aby se jako stalo to, co se stalo, ale jako to mě vlastně popravdě řečeno zase tak moc nebavilo, ale některé ty forky s ním a tak jako... Ten vstup na tu scénu byl fantastický. Promiň. Ten vstup na tu scénu prostě, jak tam jo. Přišel teď, ty jsi jako vlastně... On byl jako vykreslený jako, že ve sračkách, že jo? Že no, prostě, a teď tam najednou začal úplně zářit. Jo, ta příprava byla dobrá, nebo prostě jsem celou dobu čekal, co se stane, a pak mě to nesklamalo, ta konfrontace s nějakou tou ženskou, která ho podezřívá, že jako je vymyšlený, že jo? A prostě už ho jako skoro jako odhalí a on to tam pak začne sázet, takže jako je to blbý, ale vlastně jako docela dobrý místy, nebo umím si představit, že když se vám to trefí do vkusu nebo zrovna do dobrý nálady, tak to můžete ocenit, nebo můžete si to užít. No a pak je to problém tří těles. Já mám za sebou 2,5 dílu, 3,5 dílu, teď nevím. Hele, já vnímám jako obrovský handicap, že jsem to nečet, tu předlohu, a ne, jako stává se mi to čas od času, nejenom, že jako něco sleduju, ale nečtu to, ale že si i řeknu, tyjo, to je blbý, že jsem si to jako nepřečet, nebo měl jsem si to přečíst, že najednou
jako ten kontakt s tím, s tou adaptací a není úplně důležitý, jestli je ta adaptace jako přijímaná, jako povedená nebo nepovedená. V mý hlavě už jako probují takové jako podezření dost jako jednoznačný, že jako to jsem si měl přečíst, jo, teď už nezáleží na tom, jestli ten Seroš je dobrý nebo špatný, ale že najednou cítím, že se o něco okrádám tím, že to až jako sleduju a skoro bojuju s tím, jestli to jako nemám přestat sledovat a nemám si to přečíst. K tomu seriálu mám určitý výhrady, já je nechci konkretizovat, nejsem taky na konci, spousta těch věcí, jak mi i někdo psal třeba na sociálních sítích, může být do nějaký míry záměr, který se vyjasní, ale jako nejsou to žádný, jako, nebo já vím, že to působí jako rozporuplně, sám jsem si kladl otázku, jestli třeba nekouká na tu čínskou verzi, pak mi lidi říkali, na tu čínskou to nekoukej, ačkoliv má vyšší hodnocení, takže prej to má zase jako jiný problémy, tady je to nějaký jako zhušťování, část, že tam má být až z další knížky, ale ten důvod, proč na to koukám, proč na to koukat budu a proč bych na to koukal mnohem víc, kdybych jako vždycky neodpad večer, nebyl unavený nebo měl víc času, je, že mě jako nadchla jako ta zápletka, nebo mě nadchlo jako to, co se tam odehrává, jo? Nebo to, co ty postavy řeší. A takže ne každý dialog mi přijde dobrý, ne každá postava mi přijde dobrá, někdy mi přijde, že se tak jako roznímrá nebo jako zastaví, ale no prostě mně se často stane, že jako sleduju nějaký sci-fi, který je doporučovaný nebo čtu a je to právě jako chválený, jako že to je takový to jako přemýšlivý a to nemyslím s nějakou jako povýšeností nebo nadsázka, to fakt mám rád, jako když si u toho sci-fi trošku musíš jako namáhat hlavu a má to být takový, že si to snaží jako zahltit nebo tě to nějak jako vyzvat nějakýma zásadníma otázkama a to tady mám, jo, a teď nevím, jestli se to všechno jako pak jako do sebe zapadne a promění se to a budu odcházet tak spokojený, jako jsem začínal, to vůbec nedokážu zatím předvídat, ale prostě jako toho nastavení toho světa nebo toho, co se tam odehrává, mě jako několikrát dost překvapilo. A to je asi ten problém, nebo to, co chci říct. Dneska jsme se o tom bavili při hraní her a u toho sci-fi to mám podobný. Já jsem fakt velký fan sci-fi, takže se mi často stane, že zdaleka jsem samozřejmě nečet nebo neviděl všechno, tak to prostě je, ale že se nedokážu pro to natchnout nebo překvapit právě, protože už si leco si jako viděl, nebo si ti to evokuje nějaký díly, nějaký filmy nebo knihy, co si čet. A tady se mi konečně po delší době stalo, že jako buď nevíš, anebo úplně si říkáš, tak co to jako je, nebo co to jako znamená. Ale jsou tam zase věci, které jsou takový pro mě trochu jako naivní a až mě jako vytrhávají. No třeba, a nevím, jestli je to v té předloze, nebo to je o působení, jo, nebo nějakých emoci. Třeba toho, jak je jako zpracovaná ta, jako ta linka s tou virtuální realitou, nebo ty helmy, nebo já chápu, že to ještě může nějak jako vybarvit, nebo ale jako tam na mě některý, neumím to pojmenovat, jo, že to je taky jako hodně pocitový, ale některé ty věci okolo té jako hry nebo toho, jak se ty lidi k té hře dostanou, v tom seriálu na mě nepůsobí tak naléhavě nebo tak přesvědčivě, to tam působí tak jako lehce naivně, ten přístup těch lidí k té věci ve srovnání s tím, jak jako realisticky, divně a jako znepokojivě působí věci typu prostě vesmír zabliká, ty vole, co to bylo, vidím nějaký čísla, úplně chci se zabít nebo si vypíchnout oči a pak, je, hele, mě přijela zlatá helma, tak já si dám na hlavu, jo, že to mi přijde, já to záměrně trochu přehrávám, ale jako tam mi to přijde, že to nabírá takovou jako jinou atmosféru, takových jako lehčích sci-fi, neříkám blbejch, ale nějakých takových jako jednodušších, zatímco tyhle ty jsou takový jako temný a závažný, ale jestli něco, tak nejvíce mi líbí ty věci samozřejmě z té Číny, z té historie. Jako nejen kvůli té historie, a tam je to prostě hrozně hustý, jako příběhově, nejen teda tím zasazením, co tam ta holka dělá, jo, nebo prostě když tam jako se stane něco v tom dílu prostě a jí se tam něco objeví, abych jako právě nikomu nevyzrazoval, kdo neví, jak si říkal, ty vole, no tak to je brutál. Jakože jsem si úplně jako říkal, tak to, kdybych byl v té situaci, to je nehorázný, jak neodpovídejte, ty vole, jako si říkal, tak to je fakt strašný prostě. Takže některé věci mi přišly takový, jako, že jsem si tam měl skoro až takový pocit, jako vesmírná odisea, tak jo, první zážitek s takovým z těch velkých sci-fi, že člověk úplně si říká, no tak to nepobírám vůbec prostě. Takže se mi to jako líbilo, no. Jo, všechny tři. Jo? Já jsem to právě tam si říkal, kašlu na to, počkám si prostě. Ta dvojka se mi asi byla nejvíc. Jako ta jednička paradoxně mi vlastně přišla jako nejslabší, byť mě jako nadchla, když jsem ji četl, ale pak dvojka mi přišla jako lepší a trojka to prostě. A ty jsi viděl tu čínskou adaptaci? Ne, neviděl, a ještě jsem neviděl ani díl. To je prý doslovná nějaká. No ono je právě, má ten problém, že to má asi, já nevím, teď mě neberte zase, třeba 30 dílů. No je na YouTube zadarmo. A každý ten díl má asi hodinu. A prostě jako že tam prej jsou jako úplně jako jo, jako stránka, jo, to jako stránce, slyšel, no. Dialogy prostě. No jasně, tak to no, je jako, takový, by byl ten důkaz toho, že ne vždycky doslovnost nebo přesně, je no, jako to je prostě nějaký styl, jak mi to natočený a třeba jako to vlastně bude mnohem blíž té předloze. Jo, než jako ale prej tam zase nějaká trochu jako agitka, nějaká čínská. Tomu věřím, že to bude i v tomhle tom, ale ne.
Protože já jsem o tom četl článek právě od Nefa na Lidovka. No já vím, že jsi to psal. No, a to, co, jako, jak jsi to? Já jsem si totiž dohledával, on mu dokonce napsal dvě věci. Jedno na Lidovky a pak ještě že, k sobě napsal na něco. To jsem nečetl, jako, a na těch Lidovkách tam to bylo placený, takže já jsem to neměl možnost to přečíst. To bylo v premiáku. No, on tam jako vlastně, hele, tak on jako neví, jak to je. Že jo? Jenom se pozastavil nad tím, že údajně ten Netflix ty práva dostal jako jen tak, že mu je prostě dali. To jsem taky registroval. Jo? A že tam teda jsou, tam ta první scéna je vlastně dost. Ty jsou přeházený, že jo, to jsem četl oproti té knize. Ale úplně první scéna je tam teda něco, co se stalo že za té revoluce. No a to, a to je na začátku dvojky knihy. Jasně. Jo. Tím přesně, to jsem taky jako vydedukoval, ne, že to vím, ale z ohlasů ano. lidí jsem se dočet, že tady je to vypíchnutý, že tím začíná celý seriál, což by si asi, neříkám v Číně netrouf, ale prostě tam na to údajně není kladený takový důraz, že tam ty věci jsou, ale nejsou takhle to. Ta scéna je mimochodem jako hrozně brutální. Tam jsem byl jediný, no, zatím fakt na půl chyba, že to nebudu sledovat dál, protože já tyhle věci fakt jako nesnáším. Jakože je to pro mě fakt strašně jako hnusný explicitní. Ale on to tam vlastně nevysvětluje, ale zajímavě tam jako podává, že tam je evidentně zatím nějaká jako snaha teda jako komunistické strany v Číně tady na tom seriálu něco jako komunikovat jako světu. Tak to zatím nevím, nejsem tak co. Daleko, protože nedokážu říct, co by se na tom dalo. Hlavně to tam, jako teda vysvětlovali na tom autorovi, že vlastně. Jo, jako, že on když dává nějaký rozhovory, takže tam říká nějaký potenciálně kontroverzní věci. Nevím, nebo já nevím, já jako vím, že jsem něco takového jako zaregistroval. Jo, že to někdo říká, že při rozhovorech něco jako měl říct. Já vlastně ho ani nesleduju, člověče, jako toho autora. Jako samozřejmě tady jsem četl jako jeho dílo, ale. Jo, ale vlastně. On, to jasně, on se vyjadřoval, že jo, k takovým těm věcem, že jo, jako že někde Čína zjednala pořádek a že nebejt jich, že jo, vlastně k takovým těm menšinám a podobně. Jasně. Já si to vybavuji velmi lepo, já to nejsem žádnej to, já jenom jako to teďka rychle lovím, že prostě něco takového měl říct, prostě k vyjadřovat se k něčemu, co tady na západě se vnímá velmi citlivě, a on to jako okomentoval slovy, že jako naštěstí Peking někde jako zasáhnul a dal věci do pořádku. Jo, prostě. Good. No, musím se na to podívat, snad o Velikonocích doufám prostě. Není prostor. Co to máš ty, Honzo? Jo, no, já jsem viděl vlastně filmy taky, jenom novo taky. Ten, jak jsem viděl film, tak já jsem viděl taky filmy. Viděl jsem tři filmy. Ne, teda celý vlastně, no. Tak co já uvidím za týden, povídej. Viděl jsem, no, to. Ale, no, řeknu to nakonec. Vlastně všechny tři dopadly úplně stejně, no. První byl Stvořitel. Ten jsem nedokoukal. Creator. To je o tom AIčku. Creator. No, no, no. Měl jsem to vidět v kině, to je prostě vědně jako do kina. Je to jako pitomý, ale skvěle natočený. Já nevím ani, jestli to vůbec v kině šlo. Nebo no jo, to jasně. Jo, šlo to v kině? Jo. Okay. Já akorát nevím, kde jsem to viděl. To je totiž nějaký film o tom, že oni že se dají, jako lidstvo bojuje že proti nějakým strojům a oni se jdou vypátrat nějakého jejich tvůrce nebo něco takového. No, nebo někoho důležitýho. A pak jasně, oni mají nějaký tu věc, která je tam jako morální rovina, že vlastně se teda rozvídáš, co je vlastně, kdo je vlastně špatný. No to je asi v premise, to mají to děcko, že robotický nebo co. No, hele, vizuál je prostě neskutečný. To se zase jako prostě pořádný jako sci-fi po dlouhý době, si myslím, že to je super, ale ten příběh je prostě pitomý. Ale jsem někdy prostě za polovinou, takže to asi definitivně řeknu příště. Ale jako za to vidění to stojí určitě, jo? Na velký televizi i. No a další film byl Roadhouse. Je remake starého Roadhouseu s Patrickem Swayzem. Viděli jste ho? Asi ne, člověče, neviděl jsem. Swayze se říká? No, nevím, Swayze. No, Swayze. Jo, Swayze. Dobře. Tak 89, myslím, to bylo. Můžu se plést. To byl film, kde on hrál vyhazovače, který se musí postarat o nějaký bar, který je fakt jako pod velkým útlakem nějakého gengu a on to tam jako teda nakonec zemidlí. No a teď je to modernizovaný, což je jako dobrý, co je zajímavý je, že tam hraje Conor McGregor. Tu zvejzího roli. Ne, ten tam hraje negativní roli, ten tam hraje jo, ale toho tak, jo, chodíka, tak to je tohle, to já jsem z toho viděl nějaký fotky a mi tam ten Conor přijde nějaký jako úplně jiný, je nějaký z formy, ne? Nebo on, tak hele, hraje tam hlavní roli, tam hraje Jake Gyllenhaal jasně, no. Jo, který je teda udělaný nehorázně, jo, je to fakt jako vyrýsovaný, prostě to nečumím, ten se musel hodně připravovat nebo hodně brát nějaký správný prášky. A je takový, jako hraje takovou, jako má takovou jako divnou, něžnou bych řekl polohu, jo, že tam je něžnou. Takový jako romantický, usmívá se jako pozitivní. Donnie Darko, lidi, on je takový něžnej, prostě pak akorát začal hrát samý jako hrdiny a prostě má takový divný ty, no, ale prostě tady se to moc jako nehodí, jo. No a teď teda přijde to tam řešit, teď se rozvídá, že ten bar teda někdo chce zlikvidovat. Někdo tam má jako větší plány, že to není jenom o tom, že tam ty gangstři jako chtějí prostě kalit a ničit a bavit se a že zatím je prostě nějaká jako motivace. No a ten dotyčnej
někde dotahá za nitky, tak tam pošle Conora McGregora jako prostě takového úplně totálního Mišuge. A ten Conor McGregor, to je prostě dobrý tam. Jako fakt jenom kvůli němu to stojí za to vidět, protože on to hraje, jak má ty nástupy na ty, já moc to MMA nezhleduju, ale prostě jak má ty nástupy, jako ten opičí chůze, tak on to tam celý takhle hraje prostě. Takhle jako je tam prostě jako uvolněný, jo, jako psychopat trošku, ale herecky to je prostě dobře zvládlý. Jo? Tak asi to nějaká... Ve formě mi přišel, že docela je. Úplně první scéna, kdy se dostane, jako je tam vidět, tak je tam prostě nahej. Je tam nahej, jde tam takhle tou opičí chůzí, zezadu je vidět úplně celý nahej a jako... Já už vím, kde je problém. Já koukám na tu fotku, asi pravděpodobně z toho filmu nebo něco, ne? Nebo je to z filmu. On si totiž zkrátil ty vousy. Aha, on totiž předtím tak měl... Jako neznám takhle, že? On prostě předtím měl fakt jako dlouhej plnovous. A teď si, ale měl i předtím, no. Hele, prostě mě přijde, kdyby nějak jako nabobtnal prostě v hlavě, nebo já nevím, prostě asi takovej... Tak asi vyrýsovanější prostě v té jako svý jako jiný, nejlepší protože on, době byl, že jo, to je asi pochopitelný. No to jo, ale prostě jakože má úplně jako jiný tvar hlavy, jako najednou takový jako prostě, no nevím, ale to asi já vycházím z fotek, když jsem viděl, na Instači. Bylo vidět, že to užívá, že to není, neměl jsem z toho pocit, že by tam šel prostě vydělat si nějaký $3 million nebo no prostě, a to jako není on úplně. Vypadá, jak já nevím, prostě. To je filtr prostě. Ne, tam jde o ten tvar. Jo, to je jedno, promiň, nebudu ti to rušit, omlouvám se. No, hele, pak si to užíval a já jsem si to díky tomu jako užil taky. Vlastně je to takový ten film, co mi bych dal bych mu přesně těch 50%, ale vylezeš z kina a si říkáš, OK, to jako povolal jsem se. Prostě, jo. Myslím, to taky na tom Amazonu. Tak když už to máš, tak se tam jako na to podívej, ale no. A je? Na Amazonu? No, myslím, že jo, na Prime Video. Že to, to chápu. No a třetí film, co jsem viděl, je Family Plan. Taky, ty vole, to je jo, vlastně stejný příklad, taky, no, jo, taky úplně totální jako průměr, je to, tam hraje Marky Mark. Co pak Marky Mark? Wahlberg. Jasně. A zase premisa filmu je, že on je prostě super táta, má rodinu, má děti, už tady dospívají, prostě čelí tam nějaký, že jo, teenageři, čelí nějakým problémům výchovným, manželka prostě začíná to tím, že, já nevím, nějaký výročí, svatby, všechno v pořádku. A najednou se zjistíš, že on je bývalej asasin. Nájemný vrah. Aha. Ale ne asi, no prostě není to jakoby, že by byl, no je prostě vládní nějaký, že prostě byl, takhle, jako agent, jako byl agent, tak. Já, jasný, to zní. Najdou ho a chtějí ho zabít. A teď on to potřebuje vyřešit, má teda tady tu fiktivní rodinu, asi 16 let, to tam snad vyřeší. Teda, že a to je skutečná je, rodina, život. Nebo fiktivní? Cože? Rodina je skutečná? Ta rodina je, no 16 let pověsil kariéru na hřebík, tu kariéru, tu vládní, ne, tu vládní kariéra. Jasně. A už prostě teda téměř ty 20 let snad, nebo kolik, nevím, to přesně ne. Už má teda tu rodinu. A ta je teda jeho, to není žádná, že jeho, byl dosazený. To žije prostě naplno a prostě manželku má rád. Co to jeho děti praví. Jasně. No a teď se tam objeví v tom jeho životě někde nějakým tom, nějaký tý díře, kde bydlej, se tam objeví ty lidi, kteří ho chtějí zlikvidovat a on musí utéct. A udělá to tak, že bere tu svoji rodinu, posadí je do auta a utíká. A oni ho furt honějí. A ta rodina to ví? On to dělá jako? Tak, no právě, že to dělá tak, že to ta rodina neví. A kam jim řekne, že jedou? No. Jedou prostě do Las Vegas, protože celou dobu byl suchařípa a teď prostě chce konečně ukázat, teď budeme autentický prostě a zahodíme mobily. Přesně. Tady. Tak no, víte co? Aby nás ne to veme mobily. Vy mi 10 let říkáte, že protože žádná sranda s tátou, sedáme tak, auta a jedeme do Las Vegas. Teď hned. Dejte mi mobily hned, aby nás nenašli, že jo. Tak to zhodí to tam prostě někde jednou po mosti, tak to hodí do vody a jedou do Las Vegas. To by ty děti asi to přežili. Přesně. A teď jako ty věci, to prostě jako pitomý, teď ten kluk je nějaký slavný e-sport hráč, takže on tam přijede do hotelu, nějakého prostě velkého motelu, hned nějaká holka. Je, ty seš v tom Valorantu, ten mistr světa. Jo, tak hned nějaká dáme holka, si, no, dáme prostě, si selfiečko. Takhle by to přesně bylo. Dáme si selfiečko. Jeho faninky jsou 14-letí hoši, jo, asi tak zhruba, jo. Počkej, to je ten o tom synovi, že jo? No, jo, a právě říkám, jeho faninky, jsou... To je ten nejmenší problém, no, ale vlastně, hele, koukal jsem na to s klukem, s Vašíkem teda starším, a já jsem se, no, ten už spal, jo, v tu chvíli, a jako, je to takový ten rodinný film, je to prostě family plan, no, na večer. Něco jako National Lampoon, jo. To byl lepší film asi, o dost. Něco jako sledovat celou jinou hry bez hranic? Ty vole, to nevím. Přesně, nehraje v tom Marcela Augustova, takže nebrat. Přesně. No, jako, hele. Dobrý. Fajn. Na tohle se nepodívám. No, na to se nedívej. Tak.
Hele, já jsem se snažil, ale prostě nedoručil tak jsem. Tak viděl z toho Hojera. No dobře, viděl jsem druhý díl Metody Markovič Hojer, který vlastně se celý točí kolem výslechu. Že? No, tak je tam už ta rekonstrukce, no, ne? Jo, jako částečně už tam jako, jo, jo. Ale jo, no, tak jako on to fakt hraje dobře, ten Hojer. To, jako to je jako fajn. Mně se vlastně třeba líbí i hrozně ta chemie mezi jako Markovičem a tou manželkou, taky jako vtipný docela, no, takový částečně. A jo, jako je to hezké natočení. Ale jedna věc, který jsem si jako všimnul, zatímco třeba v tom prvním dílu, nebo třeba i z kraje toho druhého dílu, a musím tak brát, protože pro mě to jako událost. To jsou dvě hodiny, které jsem se jako užil, že jsem to jako naplnul, jsem to jako vnímal. Na několik prostě fází jsem to sledoval samozřejmě. Takže v tom prvním dílu, i v tom druhém, si jako hraju s tou kamerou, jo? Že prostě tam občas jde jako do nějakého jako zajímavého úhlu, jo, prostě ze spodu toho meotaru, nebo co tam v tom prvním, jak tam kreslej, že jo, ten obličej, tu podobiznu a tak dále. To je jako hezký. Začátek toho druhého dílu, myslím, že jo. A nebo ne, možná buď konec prvního nebo začátek druhého dílu, jestli to jako smívá, tak mi skoro připomnělo opravdu nějakou jako úplně takovou tu jako podivnou prostě sekvenci třeba z Better Call Saul nebo něco takového, jo, prostě díky té kameře, díky té hudbě, která tam prostě hraje, vlastně jako úplně jako nezapadá, jo. Tak no, to bylo, že jo, nějak přece, no jasně, to bylo, jak tam ta manželka bodne toho vlastního manžela, jako bodne, no. a pak jde za tou holkou do toho pokoje, no. A on tam vypadne z toho baráku a ten soused tam jde zvedat a hraje do toho ta taková jako nějaká dechovka, nebo to tam hraje, prostě jak to úplně jako nesedí, ale vlastně je to úplně jako super. Tak to mi strašně připomnělo právě třeba Better Call Saul a tu práci s tou kamerou, nebo v kamínu to takhle bylo a tak dál. Ale pak, když jsem sledoval ten druhý díl, který teda byl jako, já nevím, ze dvou třetin o tom výslechu, jak tam prostě jako to sedí, tak mi vlastně přišlo, že už v té výslechové místnosti nebo v té policajtárně nebo na té kriminálce nebo kde to jako je ten interiér, že už použili tak zhruba 107% možných míst, kam se dá umístit kamera, jo, a že už to jako začíná opakovat. Každý, jo, oni na to pak rezignovali, každý ale záběr pochopitelně. Jako. Jo, a no. Tak, a, jo, a, jo, no. Jo, takže no. To mi tam přišlo jako nadpoužívaný už pak někdy. Jako. Já už si myslím, že by to nevydrží 6 dílů. Prostě, asi ty ne, záběry, to já nevím, to já ještě neviděl. Nebo nevydrželo by to, jako, aby ti to bavilo. Takže už ty dvojice tohle, jako pokud bych měl říct nějakou jako kritiku, ale nějak se mi to líbí. Asi nejsem úplně jako na takový té vlně toho, že jsem jako četl nějaký názor, to spíš bylo jako komentáře, něco jako, že jako každý dialog je na Oscara a každý záběr je na Oscara a tak dále. To bych úplně jako nepřeceňoval, ale jako líbí se mi prostě, jak mají to zmáknutý ve smyslu těch dobových reálí vlastně jako dost dobře, že tam jako nejsou žádný extra chyby, jo, což mi jako přijde fajn. Zase nevím, jestli tam mluvá, ale to asi už odpovídá úplně jako v pohodě. No prostě jako líbí se mi to. A budu teda jako v tom jako pokračovat, slibuju. Jako, že toto. No a já prostě jako, ale fakt jsem jako nic jiného neviděl. Já jsem viděl prostě z rychlíku Survivora, prostě další díly a jako vlastně furt mě to docela baví, ale to nemá vůbec smysl tady tlumočit nebo jako říkat, protože to prostě nelze kečapovat, jak se říká. Takže to vlastně vůbec nic a teď jak ani nic nerecenzuju, tak vlastně jako nula. No. Vlastně se mi jako dařilo chodit spát dost jako brzo, ale vstávat hrozně brzo. Teda, jo, říkám to dobře, jo, prostě chodit dost brzo a vstávat jako accordingly podle toho. A už nemůžu ani mluvit. No, prostě neviděl jsem nic jiného. Okay. Nemám prostě ani knížku, jsem nečet. Nic, prostě. Jo. Nemám nic. Fakt ne? No fakt ne, prostě. Prostě to nedokážu tam prostě jako vecpat a když ten čas mám, jakože jako občas mám, jestli tu knížku vezmu a prostě čtu něco malinko, tak stejně u toho usnu za minutu a prostě jako... Nemám. Tak já se zkusím polepšit třeba do příště a zkusím na něco kouknout, ale uvidím. Teďka jsou Velikonoce, 4 dny, tak tam je prostor. Tak dobře. Blbý, ale je, že mi třeba nalákáte, že jo, vyhovada prostě. Takže já pak se podívám zpětně na tady Rickyho Stanikyho a tady na Roadhouse a další. A pak já už o tom nemám tady vám co říct, protože byste slyšeli tady z těch dvou koumáků. Že jo, takže ještě tu Dunu musíme rozebrat. Ježiš, no, to je taky pravda. Tak to rozebereme. A tu běž do kina, jestli to ještě dávají. To ještě dávají všude. Ale bojte, to rozeberem. Dobrý, tak jo. Tak já za mě si tím zapomenu. Za mě to všechno, no tak vidíš, musíš jít znova. Za mě to všechno teda, tak to můžete klidně ukončit. No tak my tak to ukončujeme, ale oficiálně. No, oficiálně tohle je konec pondělního velikonočního vidcastu tak, Vortexu. A počkej, to je vlastně pondělí velikonoční? Jako no. Teď se chodí s pomlázkou? No. To já nevím, kdy se chodí. V pondělí se chodí s pomlázkou. No, pondělí, no, tak to. Fakt? V pondělí se takhle chodí a pak se jde hned do práce? Měl chodit v neděli, aby to lidi do pondělí mohli jako vydejchat. Já nevím. Jdete s klukama? Asi jo, koupil si dneska, byl ráno. Počkej, koupil?
No, jasně. Co to znamená koupil? Já nevím, já to nevím. To my jsme jeli o víkendu z Leontýnu na nějaký zámek a tam no, si... Ty jsi z vesnice, tyjo. Tam si vyráběla prostě zajíčka papírovýho, krásně lepila všechny věci s tátou a, no, tak a donesla si doma nakreslený vajíčko. Matěj si to šel koupit. A zmlátí manželku? Takhle bych to neřekl. Zmlátí. Vyšupe. Vyšupe, no. Jo. Jo. Naběhnete na mámu ráno vždycky všichni tři, dostanete vejce a jdete za kámoškama. Máma ještě v posteli a už se tam lítá. Já myslím, že to takhle jako přísný není, že to je takový, co... A obcházíte jako kámošky nebo jako kluku? Ne, to tak jako nechodí kámošky kluku. No ne, já jsem taky vlastně... A tak já jsem taky, když jsem byl... Vyrůstal jako ne na vesnici, ale byl jsem prostě u prarodičů a když jsme tam chodili prostě po vesnici, že jo, jako já si ty tradice jako pamatuju, no. Dneška si pamatuju, jak jsem vykladoval prostě syrový vejce, že jo, jak jsem se tam na tý mezi, jsem si tam sednul, že si teda vloupu vajíčko, jak jsem se ho vloupal, prostě, no, to je taková moje vzpomínka. To je krásný. To je stejně. Tam dali nevařený, ale my máme prostě už syrový. To, jsem dneska dostal fotografii, máme dneska už připravená vajíčka. Jsem koukal, že už tam jako dneska dítě. Dneska už to funguje, ne? Dítě už no, ale tam budete vlastně obcházet nový familie, ne? Nový. Hele, já ti řeknu tajemství, jo. Pro mě jsou Velikonoce úplně ten nejhorší svátek na světě a to jsem kluk. Protože se nedávají dárky? Ne, protože prostě představa, jak stojím ve dveřích prostě nějaký jako kamarádky, mámy, ženy, stojím ve dveřích, mám prostě tu pomlásku, říkám tu koledu, prostě takhle jako na ten zadek, to je pro mě úplně jako největší prostě úzkost, jakou člověk může jako mít a to tak mám od dětství a nikdy jsem nechodil. Vždycky jenom z donucení a jenom třeba 2-3 roky a pak no, už nikdy. Jsme to už párkrát tady dokonce i probírali, takový to prostě hodování na našim Petrovicích. Nejhorší prostě, budeme v Rychlým nad Kněžnou, prostě, jo, ať už takhle můžu říct, na drahách 832, nejvyšší patro, dům s pečovatelskou službou, nahoře lékaři prostě, tak v tom baráku všechny ty důchodkyně tam prostě jako samozřejmě říkali. Potkávám, znám, musím je zdravit, protože prostě táta je má v péči prostě, a tak dále. Kraslice. Jasně, že jsem musel za paní, prostě nevím, jak už se jmenovala, na druhý patro tam prostě jako jít paní 80letá, která prostě asi já nevím, v té době, já už ani nevím, jak se jmenuje, nebudu říkat jméno, už jsem si vzpomněla, nebudu říkat jméno, prostě měla jako asi jako zděděnou spoustu peněz, nebo možná mělo vyděláno spoustu peněz a prostě jako úplně náhodně, jo, rozdávala mě prostě rozdávala třeba 500, 1000, jo, prostě úplně náhodně, no přesně, jako, jo, úplně takhle, jo, třeba, donesl jsem nákup, dostal jsem 500. Ok, no pohodě, prostě. Proč nás už tam takže... nežije, odstěhovala se na Bahamy, ne, že tam půjdete prostě ne, pro 5 kilo. Paní už asi bohužel jako na věčnosti, to já jsem právě chtěl spíš ale prostě musel jsem tam jít. Takže mi odevřela prostě 80letá paní v takový tý prostě ještě jako jo, tak domácí županu. Teď se takhle se jako útrpně jako otočila. Já jsem to odvyprávěl, dostal jsem 500 a šel jsem nahoru. Ale i za tu 500 mi to nestálo. Prostě byl jsem naštvaný, prostě cítil jsem v sobě hroznou úzkost. Nemám rád Velikonoce a u nás to bylo ještě podmíněné tím, že vlastně moje segra to zase nemá ráda kvůli tomu, že prostě je holka a když jsme bydleli když jsme byli malí a bydleli jsme v Janovicích nad Úhlavou, což je zase tam, kde už skoro bydlím teďka, tak prostě tam zase byla nějaká, nebo asi možná to je v tom plzeňském kraji, já nevím, tak tam je taková věc, jakože ty chlapy snad lejou, nebo ty holky, já nevím, prostě někdo na někoho leje nějaký jako hnusný voňavky prostě. Voňavky, no a takový nějaký, jako víš, takový ty pitralony, bo, takový ty hnusný prostě, jo. No. Tradice na Plzeňsku se na lidi já nevím, ale to vím, že prostě u ségry byl nějaký spouštěč nějaký úzkosti, protože tam prostě některý z těch sousedů, to bylo zase v té éře, kdy můj táta chodil, jako, on chodil do kasáren, protože byl voják, tak v tom baráku bydleli jenom jako vojáci a prostě jeden z těch jeho prostě jako tam spolubojovníků, prostě ségru zlil nějakou voňavku do očí, prostě nevím co. To mám něco. Jenom nakecali, co tam dělá, to bych chtěl polejt jen tak a prostě no, pak řekl, že to jsou Velikonoce. No a prostě víš, to bylo Velikonoce a víš, to jako prostě nějak jako spustilo nějakou prostě úzkost. Takže teďka prostě jsme neslavili, no. Jako ne, prostě, odjíždíme třeba, naši odjíždí třeba na chalupu. Tam nikoho jako neznají kolem. A segra, tu necháte v tom prostě vyválet. Ne, doma. Tak segra je prostě doma, prostě maximálně zamkne a prostě. A není doma, no, třeba, nebo tak, no, prostě takovýhle jako věc. Takže já Velikonoce prostě slavím, čili pro mě to bude prostě jako symbolicky Leušce, jenom aby jako pochopila, že to je nějaký jako zvyk a dá mi vajíčko a to je úplně jako celý, co se u nás odehraje. Jinak těhotný žen mlátit nesmím, takže tam žádný, tam žádný ani šupání nebude, tam by to mohlo porodit a tak, takže to je jako blbý, no. Takže tak. To jsou moje Velikonoce. To bylo vyčerpávající. Já jsem se to rozstat, a teďka nesmím to pivo, pánové, že pojďme. No to tady zbytečně zakecali. Přesně, jdeme. My jdeme na pivo a vy si dejte hezký Vánoce, teda Velikonoce, Vánoce za chvilku. Nepřešiňte to s alkoholem a brzy na viděnou. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.